Začneme ve jménu Božím, ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Bože, veď nás tím svatým duchem, spoj nás v tomto společenství tak, abychom byli pozorní všemu, co nám chceš říct, a abys osvítil naše chápání, abychom byli ve svém životě i díky tomu, o čím se zde budeme zabývat, abychom byli dobrými nástroji Tvého království, budování Tvého království v tomto světě a šíření Tvého světla všude tam, kde je ještě tma. Neposkvrněné srdce Panny Marie, příčina naší radosti, oroduj za nás. Svatý Josefe, oroduj za nás. Svatý Bartoloměji, jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Všechny vás vítám v takovém velkém počtu, to jsem vůbec nečekal. Je to tady trochu jak v akademické aule, tak zařízené, ale téma je také možná akademické, ale víc jaksi ze života. Exorcismus, mýty a skutečnost. Já bych rád mluvil spíš o té skutečnosti. Přitom současně rozpoznáme, co máme někdy špatné nebo mylné představy. Já jsem jich měl a možná ještě mám dost. Stále jsem vyváděn jaksi z určitých očekávání nebo příliš naivních představ o tom, co dokáže ten protivník Boží a protivník naší spásy, co dokáže za různé triky, kousky, a tím myslím teďka to, co je podstatné, že dokáže člověka obelstit a nebo nějakým způsobem týrat a trýznit. Proč se vůbec exorcismem a působením zlého ducha v tom širokém slova smyslu zabýváme? Není to samozřejmě víra nebo a znalost existence satana, ďábla, zlých duchů, spatří také do nauky církve, ale samozřejmě, že to není hlavní část nauky církve. My věříme v Boha, věříme v Ježíše Krista, věříme v to, že Ježíš Kristus přišel, aby nás vytrhl právě z moci hříchu a z moci temnot a aby nás uvedl do království světla, to znamená do království Boha Otce. Tak jak to krásně v evangeliích u svatého Pavla v různých obrazech a formulacích čteme. A potom na nauce církve v katechismu nebo u svatého Tomáše, u jiných autorů z klasických i novějších můžeme nějak systematicky nalézt uspořádáno. Tenhle ten náš večer je dostatečně krátký, že bychom mohli vyčerpat zdále úplně všechno nebo jenom aspoň trošku té bohaté tematiky. Přemýšlím vždycky, jak to nastavit, abychom nevynechali něco podstatného, co právě ti, kteří jste přišli, potřebujete nebo potřebujeme slyšet. No, možná vždycky je dobře aspoň v bodech si připomenout ty základní prvky nauky církve, nauky Bible o tom, co je zlo, jaké je zlo. Možná i právě tváří v tvář jiným pohledům na zlo, které dnes vidíme kolem sebe. Dnes, jak víte a jak se s tím setkáváte často, je kolem nás veliký duchovní chaos, ale nevím, jestli to ještě platí, já nejsem religionista a touhle otázkou, o které tady mám mluvit, se nezabývám, protože na to nemám čas, i když by mě to zajímalo příliš soustavně a teoreticky a i teologicky bych byl rád, kdybych měl čas si víc o tom třeba přečíst a promýšlet. Ale tolik, že kolem nás dneska je něco, co je stále ještě, co můžeme stále označit ještě tím takovým světovým jakoby náboženstvím New Age, anebo už je to možná jako něco, co na to navazuje. New Age už byl před desítkami let, ale asi to stále ještě je. Prostě tohoto pseudo duchovního jaksi náboženství kolem nás, to je, těžko se to uchopí. New Age je jako síť, jak se říká, jo? Že tady to chytnu, natáhnu si to, jak potřebuji, tady mě chybí, tak to natáhnu zase na druhou stranu. Co je asi všem těm směrům, které
se vyznačují ezoterikou, zájmem a přitažlivostí různých energií, pozitivní myšlení, já to pak vysvětlím, když na to ještě dojde. Je, společné je to, že vlastně tam není žádný Bůh, ale počítá se tam s něčím božským. Tím skutečným Bohem je vlastně, ke kterému to New Age vede, je v podstatě člověk, a to řekl bych jakýsi super člověk, Superman, který vlastně, kterému je vlastně, každému z nás je to sugerováno, že člověk má v sobě nekonečné možnosti, nekonečnou kapacitu, a když ji dostatečně rozvine, tak vlastně bude jeho život naplněný a šťastný. Je to skutečně takový náboženský nebo pseudonáboženský posvěcené sobectví. Tady je to, my všichni sobci jsme, bojujeme proti tomu, ale tady se proti tomu nebojuje, tady se z toho udělá ideál. Ano, hodně se vsází na vědu nebo spíš pseudovědu, kde se slibuje, že až rozvineme plně všechny ty vědecké oblasti, především poznání člověka, poznání mozku, já nevím, poznání psychologické, tak z člověka vydobídeme všechno, co v něm je, a pak tedy člověk opravdu bude žít naplno, bude žít plný život. Mluví se tam také mnohdy o lásce. Jsou takové ty všelijaké knížky, spíš jaksi růžové, na růžovo natřené, takové, řekl bych, naivní, romantické, které mluví o lásce, ale jak to někdo hezky poznamenal, v podstatě tyto typy výchovy k lásce vlastně vychovávají z lidí milující sobce. Že vlastně ten člověk je přesvědčován, že k životu láska patří, ale ve skutečnosti jenom proto zase, aby rozvinul plně sám sebe, aby se takzvaně realizoval. Čili jinými slovy, ti druzí, které má milovat, mu slouží k tomu, aby byl super člověk. Jo, takže to je tak všechno. A další důležitá věc, která je tady z hlediska kosmologického a řekněme z hlediska principu, je to, že celý svět prostupuje jakási univerzální energie, na kterou se každý člověk, na tento systém se může nějak napojit a vlastně zharmonizovat se s celým vesmírem, se všemi stromy, zvířaty a tak dál. A pokud tady jsou nějaké nesnáze, nějaké nemoci, nějaké konflikty, nějaké překážky v životě, tak je to jenom proto, že ta energie ještě neproudí přesně tak, jak má, a až se to všecko odstraní, tak vlastně nebudou problémy. Tomu se v podstatě nějak říká panteismus. Vlastně ta energie má božský ráz v podstatě. A člověk vlastně, protože je součástí tohoto jednotného světového kosmického energetického této soustavy, tak vlastně je také božský. Respektive, ono se to tam přímo tak neříká, ale vlastně v podstatě to tak je. Čili tady není žádný prostor pro zlo, což je krásné. Zlo tady není proto, protože vlastně tady není žádná polarita. Je tady prostě, všechno je dobré. Jak jsem před chvíli říkal, takzvané pozitivní myšlení. Skutečné pozitivní myšlení je vlastně křesťanská víra, protože ta člověku dává naději založenou na realitě. Pro člověka je skutečně v Kristu připraven blažený úděl. Ježíš začíná svoje evangelium kázat slovem blahoslavení, blažení, blahoslavení, ale je to založeno na realitě. Tady ta naděje skutečně se splní, protože je garantována přímo autoritou Boha pravdivého. Kdežto v tom systému New Age, tam vlastně se mluví o pozitivním, to znamená, že nic zlého neexistuje, že pokud je něco zlé,
tak vlastně je to opravdu zase jenom nějaký, prostě nějaká neuspořádaná energie, která, když se to všecko napraví, takže základ je, ve všem je dobrý základ. V psychologii to třeba může být tak, že se vlastně, že se eliminuje skutečnost hříchu a řekne se, že všechno, co je zlé, tak je třeba jenom opožděný vývoj člověka. Stačí, když přijdeme na tu příčinu, kde jsme se nějak zasekli v životě a kde se nám to nějak zauzlovalo, a když na to přijdeme, tak dostatečnými psychologickými a jinými technikami prostě můžeme tuto nesnás sami odstranit. Čili tohle to sami, to je tam nebezpečné a zavádějící. Že vlastně člověk opravdu je spasitelem sobě samému. Čili tohle opravdu už, tenhle ten systém někde víc, někde míň, říkám, to není zdaleka jedna nějaká, jeden proud, jedna škola, ale tohle je tam hodně společné. Tenhle ten systém v podstatě vede člověka, že si může a vlastně musí vždycky poradit sám. Vedle toho tady je realita, kterou nám ukazuje Bible. Bible jakožto světlo přicházející od Boha skrze víru židovskému lidu Izraeli a potom z něho vyrůstajícího a na ně navazujícího křesťanství, které vlastně učedníci Ježíšovi přijali v Ježíši Mesiáše, Božího syna. Toto světlo zase pocházející z Bible jasně říká, že je tady Bůh, který je dobrý, celý svět je stvořen Bohem a tedy celý svět je v základě dobrý, ano, ale pak hned v začátku, jak Bible říká, tady došlo vzpouře proti Bohu. Bible v prvních kapitolách nemluví výslovně o tom, kde se, odkud pochází ta bytost, která je tam zobrazena jako had, ale je tam už zřejmé, že dřív, než člověk byl sváděn ke zlému a než vlastně udělal ten akt vzpoury proti Bohu, které říkáme náboženský hřích, tak už tady vlastně nějaká ta bytost zlá, nebo zlá, která svádí člověka, byla. Potom v nauce církve a z některých jiných míst, v některých pozdějších biblických knihách je patrné, že vlastně dřív než člověk se vzbouřil proti Bohu, tak vlastně to byly bytosti, které byly stvořeny také Bohem, bytosti zvané říkáme duchové, někdy jim říkáme obecně andělé. A tedy tato bytost nebo bytosti vlastně se postavili proti Bohu a to je vlastně podle Bible a podle biblického náboženství vysvětlení počátku zla. Čili jinými slovy, základu našeho světa a života není takový ten absolutní dualismus, to znamená, že by tady na počátku stály proti sobě dvě absolutní bytosti, jedna čistě dobrá, jedna čistě zlá, to i filozoficky je jaksi vyvratitelné nebo nepřípustné, aby byly dvě absolutní bytosti proti sobě. A zlo vzniká ze vzpoury tvorů proti Bohu, proti stvořiteli. Ano. Z toho také je zřejmé, a to řeší třeba svatý Tomáš Akvinský také v tom svém traktátu De malo o zlu, hnedka někde v počátku, že totiž nelze úplně jednoduše říct, že zlo je pouze nedostatek dobra, čili jenom jakási prázdnota. Řekněme hodnotově ano, ale v tom reálném projevu vlastně zlo je skutečně, řekněme, dynamismus, je zatím určitá síla a je zatím inteligence. Proč? No protože vlastně zlo není něco abstraktního, ale je to vlastně vzpoura osobních bytostí proti Bohu. A ty bytosti jsou tvorové, to znamená, mají svoji svébytnost, mají svoji inteligenci, mají svoji vůli a mají tedy svoji potenci určitou, moc. Ano. Tady je tajemství, proč je Bůh ponechal. Biblicky řečeno, biblicky vysvětleno, Bůh je věrný svému stvoření.
To znamená, Bůh je stvořil, Bůh tedy, i když tady došlo tedy ke vzpouře, Bůh to zlo nesnáší, Bůh je se zlem, vlastně si, je absolutně, má odstup od zla, ale vítězí nad ním ve své moudrosti jiným způsobem, než že by vlastně přestal být věrný svému tvorstvu, že by prostě anihiloval, jak se říká, když by to teoreticky udělat mohl. Ano. Čili to je jedna z takových palčivých otázek, proč to vlastně Bůh nezničí jako mávnutím proutku. Odpověď na to, proč to tak je, je celé dílo spásy především Ježíši Kristu. To působení zla je, ničivé působení zla na člověka je tak mocné, že Bůh, řečeno slovy Evangelia svatého Jana Ježíšovými, Bůh tak miloval svět, že dal svého jednorozeného syna. Takhle. To je odpověď Boží. Ano. Je to odpověď, kterou můžeme přijmout ve víře. Pouze. Nebo takto. Tak a teďka ten charakter toho zlého. On tu je a on tu působí, to není žádný beránek, to je skutečně bytost, která, představme si, bytosti, které si to představme, ztratili vlastně ten svůj cíl, kterému byli určeni, to znamená být na věky šťastní. Být blažení v blízkosti Boží. Oni toto odepřeli, co je toho důvodem, většinou ty některé teologické školy si poměrně hezky uspokojivě říkají, že vlastně dostali nahlédnout do Božích plánů, že tedy se budou mět klanět člověku v Ježíši Kristu. Což pro ně bylo nepřijatelné, čili byla to vzpoura vlastně spíchy. Ztratili to vlastně podstatné určení, podstatnou blaženost a teď, co vlastně zbývá? Zbývá nenávist, závist, nepřejícnost, vzpoura, vztek na Boha a protože Bohu nemohou uškodit, tak vlastně se zaměří na toho, kdo je Bohu vlastně ve stvoření velice blízko, kdo je jeho božím obrazem, to znamená na člověka. A jsme ve třetí kapitole Bible. Ano, první pokušení, první pád. V podstatě tam je řečeno krásným, obrazným způsobem řečeno všecko. Je tam způsob svádění a je tam podstata vlastně hříchu. Budete jako Bůh. Vracíme se k tomu, co tady máme dneska ve velké šíři. New Age, nebo jakkoliv to nazveme, vlastně náboženství člověka. Budete jako Bůh, Boha nepotřebujete. Zároveň je tam taktika, kterou ten zlý člověka svádí. V podstatě je to... Já nechci tady teď zacházet do... Možná bych některých zastánce některých filozofických novějších směrů urazil, nebo tak, ale já bych chtěl jenom poukázat na to, rozumíte, nejsem filozof navíc, ale jenom spíš jako uživatel filozofie. Mnozí zastánci moderních filozofických směrů se, řekl bych, skoro až honosí, že vlastně v těch nových směrech vlastně se jedná o primát prvenství negace. Že tedy chceme-li nějak pokročit v myšlení a v poznání, tak vlastně jedině, že vlastně znegujeme. To je vlastně princip Hegelovy filozofie, ano, dialektiky. No a co dělá ten had v ráji? Bůh řekl, že když pojíme z toho stromu, zemřeme. A had řekl, nezemřete. Ta negace je tam, kterou vlastně, to je lež. Jako v negaci není žádné podstatné poznání, žádný postup v poznání. To poznání, vlastně to podstatné je, že vlastně pozitivně kontempluju, nahlížím pravdu. Ale to jsem chtěl jenom tak naznačit, abychom si uvědomili, že vlastně do různých oblastí našeho života, právě do intelektu hodně, vlastně může vstoupit to působení zlého.
Ale kam stoupí nejvíc, to říká Ježíš, když mluví o konci světa, o znamení konci světa v těch třeba Markově 13. kapitole a na paralelních místech, tak říká, ochladne láska mnohých. To znamená, tady je člověk nejbližší Bohu. V poznání samozřejmě v lásce. Čili ten zlý pak vlastně útočí na lásku. Proto chceme-li hledat jeho působení, někde je viditelné samozřejmě, někde je zdánlivě skryté, ale dnes hodně nápadné, vlastně útočí hodně tam, kde jde vlastně o lásku a o vznikání a rozvoj nového života. Proto tolik rozbitých rodin, proto tolik neporozumění tam, kde třeba i v řeholních rodinách nebo v církvi mezi představenými a ostatními. On se snaží vlastně rozeštvávat. To je to smysl toho řeckého jeho označení ďábel, diabolos je ten, který vlastně rozděluje. Proto já nechci mluvit teďka o jeho působení příliš jaksi depresivně, ale spíš jsme tady asi o to, abychom si uvědomili, že jako křesťané jsme pozváni kromě té hlavní pozitivní činnosti, to znamená žít už novým životem, který jsme dostali, rozvíjet víru, naději a lásku. Takže současně jsme pozváni k tomu, co je s křesťanským a vůbec lidským životem spojeno nutně, je, to znamená vést duchovní boj. Svatý Pavel o tom mluví vícekrát, mluví už v prvním svém listu Soluňanům o přilbě štítu víry, přilbě spásy, mluví o tom ještě podrobněji potom v listě Efezanům 6. kapitole, kde ta zbroj duchovní je ještě podrobněji rozpracovaná. Mluví o tom Ježíš Kristus, že vlastně základním zákonem a zásadou jeho učeníka je vzít kříž a jít za ním, což vlastně, čemuž vlastně patří i ten duchovní boj. Tak a teď vlastně už konkrétně nějak, kde se vlastně s tím působením zlého můžeme setkat. Zase řeknu jenom v bodech, největší nebezpečí, které nám od zla hrozí, je hřích. Vlastní hřích. To znamená, on se snaží nás pokoušet ke hříchu. Jestliže člověk hřeší a nechce se příliš z hříchu vymanit, tak ten zlý ho nechá na pokoji. A jako víceméně jeho přítel. Nechá ho spát v tom hříchu a tak dále. Jakmile člověk začne ovšem usilovat o život z víry, buď už jako pokřtěný, nebo člověk, který se setká s Ježíšem Kristem, setká se s vírou v Boha a začne se připravovat na křest, na život v církvi, tak více nebo méně začne si uvědomovat, že k tomu patří právě i duchovní boj, protože naráží na určitý odpor a protivenství. To jsou všechno známé věci. Teď jde o, já jsem to zdůraznil proto, že vlastně vyhýbat se hříchu nebo bojovat proti hříchu je přímo v naší moci. Je to samozřejmě, můžeme to jenom silou Boží milosti, ale hřích je vlastně v naší vůli, v rozhodnutí naší vůle. Chci nebo nechci. Že ta, a pak je vlastně, samozřejmě, člověk často hřeší proto, že vlastně na něj naléhají ty nepřímo oblast emoční, oblast fantazie, představivosti, na kterou ten zlý snadno s nás útočí, jakožto pokušitel. Dobře, ale pak tady jsou, pak je tady oblast, že ten zlý působí ještě jinak. A tomu říkáme určitý útisk, svázání, oprese nebo až posese, to znamená to, čemu se říká český posedlost. Ano. Já jsem tady řekl zvlášť schválně několik různých výrazů, protože tady skutečně existuje více stupňů. Tady už, a to si někdy plně lidi nedokáží rozlišit, tady totiž už vždycky nezáleží na mé morální kvalitě. Ano, já mohu být hříšník a mohu být taky pokoušen zlem. Ano,
Ale mohu se snažit o dobrý křesťanský život, samozřejmě hřeším také ze slabosti, chodím ke svátostem a přesto mohu snášet útoky zlého. To, proč? No protože vlastně on může působit i na lidi, kteří jsou vlastně svatí. On se snaží vlastně na jedné straně se ukrývat, pokud to jde, ale za určitých okolností spíš zase už se snaží manifestovat svoji sílu a moc. To je součást jeho taktiky. Když to vezmeme, teď jsme tady naproti je, tady je Bartolomějská ulice, připomíná nám ty neblahé časy, kdy vlastně zlí v našem prostředí ve východní a střední Evropě po 40 nebo 50 let, když připočítáme německý národní socialismus a fašismus a potom teda 40 let komunistické diktatury, tak to byl způsob, jaký půl století nebo víc ještě působil v tomto našem prostoru proti Bohu a proti víře. Pak to skončilo nějak, aspoň navenek, ano, a principiálně nějak ve společnosti. Že tady jsou ještě nějak tyhle zbytky, to je pravda, že to je nebezpečné, to je pravda, ale mluvil jsem s jedním knězem, exorcistou, který tady jezdil z Indie a velice vynikající kněz a exorcista a byl pozván na nějakou konferenci po roce 90 do Berlína na toto téma, kde byli katoličtí, kde byli protestančtí duchovní, kteří se touto tematikou zabývají a říkal, došlo se tam v podstatě nějak jakémusi zjištění a závěru, že metlu komunismu, která byla hlavním nástrojem působení satana v tomto našem prostředí po desítky let, vystřídala metla satanismu. To znamená, že satan nyní změnil taktiku a my v podstatě uprostřed této doby žijeme. Čili nyní on manifestuje svoje působení mnohem více zjevně a přímo skrze satanské rituály a kulty, skrze různé magické a čarodějné praktiky a tak dál. A to jsou takové ty tvrdé, řekněme, ano, prostředky. Ale vedle toho je, a odborníci, kteří se tím zabývají, tak jako na to upozorňují, jako taky na vážné nebezpečí, takzvaná šedá zóna. Kdy se řekne, tak to přece není tak nebezpečné, nějaké horoskopy a nevím, takové ty věci. Nemusí to být vždycky hned nebezpečné, samozřejmě, jo? Ale nebezpečné je to v tom, že je to šedá zóna, která v člověku, třeba v dětech od mateřské školy, od základní školy, i když dneska už je to i tam dost natvrdo, jak zjišťují od třeba učitelů, učitelek. Prostě člověk si vytváří návyky. Já nevím, taková ta diskuse Harry Potter a tohle, já jsem to nečet a tak, ale jisté je, že pokud se člověk naučí obdivovat něco, co v podstatě má negativní základ, tak si vytvoří i podvědomně, hluboko podvědomně, zvlášť to děcko, návyk a potom snadno ho vlastně upoutají i tvrdší cesty a tvrdší praktiky, ve kterým vlastně potom snadno podléhá. Ano, takže teď jsme se dostali vlastně k těmhle otázkám působení zlého, které tady je, prakticky, já už teďka budu mluvit víc prakticky, kde vlastně člověk se začne o tuhle věc zajímat. Kněží, kteří se za to třeba modlí, měli bychom se za to modlit všichni kněží dneska v nějakém stupni a nakonec na to asi tak dojde. Tak někdy se zdá, že prostě si z toho dělají hobby. No, kdo skutečně se potkal nebo setkal s touhle potřebou modlit se za druhé, tak hobby. No, člověk by z toho nejraději utekl, protože toho je až. Já, abych jenom přesnil, mám od biskupa už asi 3 roky pověření modlit se, když je potřeba i exorcismus, ale nejsem exorcista v tom smyslu, že bych byl ustanoven na plný úvazek. Já jsem pod pana biskupa už dlouhé roky poslán, abych tady vyučoval a tohle, tak, abych tak řekl nějak vlivem souhrou nějakých náhod, kdysi
jsem tak nějak to přijal, protože, abych pravdu řekl, je mi líto zástupu. Jako, protože jako, kdo, jak pomoct jinak než modlitbou církve. Takže kněží se s tím setkávají obvykle tak, že prostě lidé přijdou a říkají, mně se děje v životě něco zvláštního a divného. A byl jsem už u lékařů a opakovaně, a byl jsem třeba za psychiatrem opakovaně a všichni mě říkají, že vaše problémy jsou nějaké divné. A nic na to, a oni mě se snaží nějak pomáhat, ono nic vlastně moc to nějak nepomáhá, nebo vlastně vůbec. Čili děje se něco podivného, co člověk cítí, že prostě tam je něco takového cizorodého. A hledá pomoc a nejdřív se bojí o tom mluvit, protože řeknu, když vám to řeknu, pane faráři, tak vy si budete myslet, že byste mě měl poslat do Bohnic nebo někam. Já říkám, nebudu si to myslet, povězte mi to. Ano. No a tím se začne poznávat, co zatím asi je. Čili podivné věci, ten zlý útočí na ty základní lidské věci, hodnoty. Čili když je tam třeba v rodině nebo v mém životě prostě opakovaně útok na život a člověk prostě si s tím neví rady a je z toho bezradný. Ano. Nebo když v rodině je to dokonce víc případů a třeba už v několika liních, nebo prostě všechny hlavní život, oblast vztahu, sexualita, když je tam nějak prostě těžko kontrolovatelný vlastně ovládání v oblasti sexuality, zvlášť takové ty, které jsou abnormální, ano, jako jistě, nejdřív je potřeba jít za lékařem, za sexuologem, za psychologem a tak, aby se k tomu vyjádřil, ale mnohdy, když je to, rozumíme, člověk někdy prostě se potýká s různými zraněními nebo problémy, které mají přirozený základ v nějakém emočním zranění, privaci, emoční dětství a tak, a nevím co, všecko, zneužívání a tak dál. Ale člověk pak potřebuje vlastně používat všech prostředků přirozené pomoci. Ale mnohdy je to tak, že vlastně tyhle ty problémy jsou ve stupni, který už se zdá příliš silný. Tak pak je potřeba spojit obojí pomoc. Samozřejmě, když pak se dějí skutečně věci, člověk slyší hlasy. Zase je potřeba vyloučit jaksi diagnózy psychiatrické, ale když se dějí jevy, které jsou skutečně už těžko vysvětlitelné, tak pak je potřeba vlastně se tím zabývat přímo, duchovně. Jaké ty jevy jsou, já nevím, třeba otec Amort o tom píše ve svých knížkách, jiní exorcisté píší o tom proto, aby si lidé se nebáli prostě s tím přijít a říct, my nejsme nenormální, ale nám se to děje. Děje se třeba to, že člověku začne být hrozná zima, najednou z ničeho nic třeba. Chlad, nebo začne ho bolet, bolí ho a ta bolest se třeba stěhuje různě, bolesti hlavy, jak říkal jeden exorcista, bolesti hlavy, tak to může mít 3 nebo 4 různé příčiny. Samozřejmě první, když někdo jako bolí hlava dlouhodobě, no tak půjde nejdřív k lékař, jestli tam není nějaká organická, nějaký nádor nebo něco. Když se to vyloučí, no tak půjde třeba k psychologovi, jestli třeba není přetížený. No, když někdo třeba nespí, nebo protože prostě je workaholic nebo něco, no tak se nemůže divit, že ho bolí hlava třeba nebo něco. Čili buď psycholog, nebo když má nějaké nesnáze v rodině, ve vztazí, tak tohle všechno je třeba nejdřív řešit. Ale když toto všechno se víceméně nějak vyloučí, tak pak za tím i za tou tělesnými symptomy může být i skutečně duchovní problém, to znamená nějaké působení zlého. Ano, a to se pozná. Když se pak modlí, tak vlastně ono to přestane. A přestane to velice nápadně. Neříkám, že hned trvale. To je další věc, kterou asi je třeba si poopravit. Já jsem si to také myslíval. Možná jsme, nebo určitě jsme málo duchovní a málo svatí. Svatá Kateřina Sienská
prostě se pomodlila krátce a démoni odcházeli, přičemž kněží, ke kterým ti lidé předtím chodili, se snažili třeba dlouho, dlouho a nemohli s tím hnout. Čili ta svatost je tady důležitá také, ta vyhání zlého z tohoto světa. Ale holt jsme na cestě všichni, ale proto máme speciální pověření a službu církve, autoritu Kristovu, která vlastně nám pomáhá tu naši lidskou slabost v tomto boji překonávat a doplňovat. Chtěl jsem říct, že v Písmu svatém čteme, ano, Jáhen Filip kázal dnes v Samaří a démoni odcházeli z mnoha lidí. Ježíš Kristus přišel a démoni odcházeli. A to i takový ti silní, jako takový ten duch smrti, celá legie jich tam byla na tom druhém břehu Genezareckého jezera. Takže může se zdát, že prostě jednou se pomodlíme nějakou formulku a je to. Někdy to tak je, ale někdy ne. A mnohdy ne. Exorcisté hodně zkušení píší, že někdy jsou to třeba měsíce, někdy to jsou roky, kdy se pravidelně modlí a trvá to, než vlastně ten člověk je zcela osvobozen. Takže je to služba, která je potřebná, je služba, která je namáhavá vlastně. Jak k tomu vlastně člověk přijde? To se ptáme. V tomto ohledu zlý prostě nějakým způsobem se člověka zmocní, určitě to není bezdůvodně, jak se ukazuje. Ano, mluví se někdy o takzvaných přístupových cestách nebo otevřených branách. Tak určitě člověk, který si se zlým nějakým způsobem zahrává, tak jako se jim nechá svázat a potom chce-li z toho vyjít, tak musí počítat s tím, že teda potřebuje speciální službu církve. To znamená, a to se neděje, problém je teda, že člověk nemusí se nechat svázat sám, ale že to může učinit i někdo jiný. Ano, člověk se prostě žije, už jako děcko a má nějaké problémy, pak jako třeba přijde k víře k Ježíše Krista, konvertuje, dostane třeba jako dospívající nebo dospělý a začne mít nějaké problémy. A nebo si už uvědomuje, že na té cestě ke Kristu nebylo to zatím tak výrazné, ale čím víc chce růst ve víře, tím více začínají objevovat problémy. Toho typu, že třeba chce se modlit a nejde to se modlit. Chce číst Písmo svaté a nejde mu to. Nebo mu prostě jako nerozumí, jako by měl tam nějakou mlhu. Musíme to odlišit samozřejmě od lenosti. Ne, abychom za každou leností hledali toho zlého a vymlouvali se na něj. Tady jsou skutečně ty lidi, mnohdy vyvíjejí obrovské úsilí, aby mohli žít zbožný život a žít duchovně. Ale prostě naráží se tam. Takže takové to, a pak, čili to jsou symptomy. Nebo různé takové třeba stěhovavé, zvlášť třeba, když jde člověk na mši svatou, nebo přijímá Pána Ježíše, třeba nějaké stěhovavé skvrny po kůži. A prostě na kožním nic nezjistí, ano, prostě stěhuje se to, je to chvíli, pak to zas není a tak dál. Pak jsou až takové výrazné projevy, jakože svaté věci těm lidem zapáchají třeba například. A něco podobného. Že cítí slabost, že nemohou ani vlastně přijmout Krista v Eucharistii, že se necítí dobře, vyhazuje je to ven z kostela nebo z přítomnosti svatých věcí. No prostě tak. Čili to jsou určité symptomy, kterých je spousta. Když se to zjistí, tak se musí hledat vlastně co, protože ta modlitba, sice máme modlitby určité, ale je třeba vlastně, nebo je dobré, když se vlastně aspoň částečně modlíme adresně a určité věci se vlastně musí odvolat. Tak jako byli, vlastně jako byl nějaký pakt třeba se zlým svázán, tak jako je prostě ho odvolat. Protože to jsou smlouvy, ano.
Tady se skutečně píší smlouvy a dneska mi je říkala jedna učitelka ze základní školy, že se děvče, snad dokonce z první třídy, že říkal, můj strýc tejda mě učil nebo vysvětloval, jak mohu napsat vlastní krví satanovi. To se děje dnes. Protože se to píše v různých knížkách a děcka to napodobují. No ale ten zlý to vezme vážně. Člověk to nemusí vzít vážně, ale ten zlý na to čeká v podstatě. Takže tyhle ty věci se dějou a čili je potřeba rozpoznat, co zatím je a potom vlastně rozvázat ten člověk, aby se toho zřekl a zříkal a vyznával víru křesťanskou. To je velice důležité. Nevěřili byste, jak těžko snáší ten zlý, když toho člověka nějak drží, jak těžko snáší, když se modlíme vyznání víry. Prosté vyznání víry, které my odříkáváme někdy úplně bezmyšlenkovitě jako formulku, ten zlý nikdy jako není tak netečný jako my. Ten to vždycky cítí, nebo vždycky se na to ozve. Ano? A zas pozitivně bych chtěl vlastně vyzvat, máme rok víry, abychom se modlili vyznání víry pro sebe, ale i pro společnost, ve které žijeme. Podle mě říkala sestavená, já chodím k misionářkám lásky matky Terezy, že já nevím, jako to byla, před volbou papeže, ta říkala, že její generální představená s Kalkatým prostě napsala dopis, aby do volby papeže se každý den, každá sestra navíc pomodlila, a teď abych nelhal, ale aspoň 30krát vyznání víry během dne. Aby si našli čas, bez s tou svou službou a to. A pak mě říkala sestra, mně se to tak, já jsem si říkala, to je takový mechanický, a pak jsem se to modlila, a pak jsem říkala, já v tom budu pokračovat, říkala, protože jsem zjistila, že člověk tak krásně spočine ve víře církve a cítí se, skutečně se i cítí chráněn. Takže ten zlý na to reaguje a my se teda modlíme vlastně za rozvázání. Za rozvázání těch příčin. A teďka ty příčiny, dobře, když to člověk udělal, když to člověk spáchal sám, tak je potřeba nejdřív, aby se z toho vyznal, že třeba byl satanista, že já nevím co všecko, nebo i takové ty menší věci. Potom je potřeba to rozvazovat. Otec Amort, římský exorcista, říká, sám nevím, proč to někdy tak dlouho trvá. Říká, je to pravděpodobně proto, asi. My jsme tady o těch duchovních skutečnostech, my se v podstatě vyjadřujeme tak jako o ostatních duchovních skutečnostech v obrazech a určité symbolické řeči. Samozřejmě i exaktní termíny, ale toho světa nějak se ho snažíme pochopit a uchopit prostě určitých obrazech. Tak on říká, asi někdy to je obtížnější, protože ten zlý měl možnost tam víc jaksi se zakořenit. Že tam třeba mohl působit delší dobu. Protože hold i to duchovní působení, když to je jaksi duchovní nezávislé, do jisté míry není hmotné povahy, tak ale působí i na té naší tělesné složce. A ta je vlastně podřízena zákonitostem času, prostoru, trvání času. Takže pokud vlastně, samozřejmě to zlo může jaksi nějakým způsobem opustit člověka hned, ale pokud člověk třeba byl léta deformován tou přítomností toho zla ve své paměti, v emocích a tak dále, tak najednou vlastně si na to nějak zvyk. Kdo si mi řekl, když došlo k osvobození nebo k velkému kroku v osvobození, tak mě řekl, ale já teď cítím ve svém životě, že tam mám nějak prázdno, mě se potom bude stýskat. Mně to bude připadat nějaké divné. Teďka. Já říkal, no to je právě ono. Teď je potřeba se vlastně učit žít novým životem. A protože ten zlý na to čeká, že člověk ho nějakým způsobem bude postrádat, protože si na to zvykl. Takže tohleto rozvazování je důležité, já neříkám, že každý nás je satanista nebo takhle, ale, nebo že byl, ale opravdu pozor na čarodějnice, na mágy, na věštění,
budoucnosti na všelijaký ty kivadýlka a já nevím, co všechno. Jsou to všechno, to se tak posčítá, jsou to všechno věci, které člověka disponují. Samozřejmě satanská hudba. Bohužel, hudba je velice mocný prostředek, který otvírá lidské nitro. To ví liturgie, to ví každé náboženství, že prostě hudba člověka dokáže harmonizovat, disponovat pro otevření se v těch hlubších sférách, čili toho samozřejmě zneužívá i ten zlý. Chtěl bych taky zmínit, protože s tím mám teda bohužel také zkušenosti s lidmi, za které jsem se někdy modlím. Je tady hodně, už dlouho na našem prostoru evropském, rozšířené svobodné zednářství. Svobodné zednářství je ve své podstatě zasvěcení člověka Luciferovi. Tak to je, to v žádných takových těch popularizujících knížkách asi nenajdeme, ale lidé, kteří, já jsem s několika mluvil, vystupovali na konferencích o exorcismech na osvobozování, lidé, kteří z nějakého důvodu zhlouposti nebo z nějaké rodinné tradice byli zasvěceni, podařilo se jim díky světlu víry a pomoci dalších z toho nějak se osvobodit, ale takže vlastně pak pomáhají pochopit vlastně, v čem je podstata. Je to skutečně luciferské náboženství v podstatě, kde se vlastně říká, že Lucifer je ten pravý zjevovatel, ten dárce světla. A když vlastně se takto zasvětí křesťan, tak je to vlastně velká apostaze, protože se vlastně říká Krista. On říká, já jsem ve tmě a já potřebuji osvícení. No a když někdo má Krista a řekne, jsem ve tmě, no tak to je hrozné. To je vlastně zřeknutí se Krista. Je to dost těžké osvobozovat lidi, kteří, ale to, oni se nezasvětili sami, oni třeba tam skutečně to bylo někde u jejich rodičů nebo někde. Jak jsem mluvil při mši svaté, to jsem se teďka v poslední době s tím setkával dost často, že tam jsou nějaké kletby nebo nějaké zasvěcení hlavně sluchu, uši. Protože víra je ze slyšení, říká svatý Pavel. A už izraelské hlavní základní vyznání víry je slyš Izraeli. Čili naše křesťanská víra i víra už starozákonní vlastně je založena na poslušnosti Božímu slovu a na přijímání Božího slova. Čili ten zlý ví, že vlastně má k člověku přístup, když vlastně mu zavře sluch. Proto se také před křtem koná ten obřad, takzvaný efeta, kdy se vlastně mocí Kristovou otevírá sluch. Lidi, kteří jsou ovšem jaksi postiženi nějak víc tím svázáním, tak to nestačí samozřejmě jednou. Ano. Takže otevírat sluch a rozvazovat tedy to, co je svázáno. Jak se ta modlitba provádí, nebo co pro to může udělat každý křesťan? Tak, jak jsem řekl, důležité je mít živou víru. Jeden exorcista vstoupil do jakési debaty svých spolubratří exorcistů, kteří říkali, kteří se ptali, tak který máme používat rituál, ten starý nebo ten nový, někteří říkali, ten starý je účinnější a tak dál. No, máme nový rituál, kde jsou v podstatě stejné modlitby, víceméně jako v tom starém. Já jsem byl na jedné konferenci liturgistů u Detroitu někde asi před 8 roky, kde bylo jedním z témat právě nový rituál exorcismu, který bohu díky vyšel, i když ve Vatikáně ho v knihkupectví už roky nemají. Já jsem chtěl už kolik lidí, aby mě ho tam koupili a prostě není. Já nevím, proč ho netisknou. Takže tak máme naštěstí dneska kopírovací stroje, takže není problém, ale prostě
než tam bylo řečeno, než se zrodil ten nový rituál, tak to bylo teda taky asi zápas, protože tam říkali, že v těch různých předchozích návrzích, třeba v tom úvodu do rituálu, že tam v konce bylo, že prostě tam ani nebylo skoro řeč o satanovi, jako by prostě skoro neexistoval. Ano, to teďka už to tam samozřejmě není, to vlastně prošlo korekturami a diskusí. Čili, ale chci říct, starý nebo nový rituál, co je účinnější? Ten exorcista řekl, tam je rozhodující hlavně naše víra. Ano, modlitby jsou dané církví, ale současně, protože vlastně na té rovině, řekněme, systematické, můžeme exorcismus řadit mezi svátostiny, čili víceméně je tam moc církve, samozřejmě přímluva církve, ale je tam také vstupuje do toho ten přínos toho exorcisty, případně lidí, které on poprosí, aby spolu s ním se modlili. Takže co potřebujeme? Víru. Člověk, který má víru, jako třeba, jak jsem zmínil, svatá Kateřina Sienská, tak prostě zahání ty démony. Čili modlitba Otčenáš. Nezapomeňme na to, že na konci každé modlitby Páně říkáme, neuveď nás do pokušení, ale zbav nás, vyrvi nás ze zlého, z moci zlého. Takhle je to. Otec, tady sem jezdí někdy, otec Elias Vela jednou vyprávěl nějaký příběh z Číny, kde prostě ty kněží, protože jsou utiskováni, neměli kontakt se světem, tak prostě nemají ani v tomhle zkušenosti, co, jak by měli pomáhat a prostě osvobozovat. Takže tam byla nějaká paní, která prostě měla obrovské problémy, taky asi nějaké bolesti hlavy, nebo jestli si to dobře pamatují. A nejdřív šla teda k lékařům, protože byla ateistka. Tak šla k lékařům v Číně. K lékařům nikdo jiný nemohl pomoct, tak šla po různých nějakých těch už náboženských skupinách, no, tam taky moc nepomohli, tak pak se narazila, teda šla teda ke katolickému knězi, někdo doporučil tak tajně, tak, no a on takový nějaký starší kněz a nevěděl, co má dělat. No tak říkal, položil je ruku na hlavu a pomodlil se zbožně ve víře Otčenáš a problémy zmizely. Takže když je potřeba, tak pán vždycky dá milost a pomoc, kterou potřebujeme. Takže tolik. Jinak pak je tedy speciální služba církve. Každý kněz má se s moci kněžské tu autoritu přimlouvat se tedy za druhé a modlit se takzvanou modlitbu osvobození. Čili modlit se, aby ten člověk byl ochráněn, modlit se to, co není předmětem slavné, takzvaného toho velkého exorcismu. Čili modlit se kněžskou mocí ve spojení s Ježíšem Kristem. Kněz jakož ze svěcení vlastně zastupuje Krista hlavu, což vlastně je služba, kterou má ve prospěch věřících. Takže v určité míře každý kněz má se modlit teda. A pak je samozřejmě potřeba speciální zmocnění od biskupa, aby se mohl modlit ty vlastní exorcizmy. Někdo se možná ptá, co to právě je, nějaká tajná modlitba nebo tak ne. Je to vlastně, co je exorcismus? Exorcismus je modlitba, přímluva svatých, boží slovo a potom teda to vlastní rozvazování. Ano, to je vlastně ten rituál nějak. Přímluva svatých, litanie. Přimlouváme se svatý. A já musím říct tedy, to je vlastně, řekl bych, rituál, ale za tím rituálem je vždycky život církve a realita. My se můžeme říkat litanie, ale pak zjistíme, že když se k těm svatým skutečně obracíme, tak oni pak v různých případech působí někdy velice mocně. Já jsem jako až teď, v posledních letech, zjistil, jak moc je důležité společenství svatých a přímluva svatých, protože mám lidi, ze které se modlím a kteří třeba nemají možnost tak často být v kontaktu třeba každý den, kdyby to bylo potřeba s knězem, anebo, a potřebují zvláštní péči, tak svatí se jich ujímají. Otec Pio, až jim to je nepříjemné.
Prostě já se modlím a říkám, otec spí o mě, drží, ať mě pustí ty ruce. Ale ne, to je fakt, to není sugestce. Jo? Když je potřeba, tak skutečně pomáhají. No. Nebo se za ně permanentně modlí. A čím je to protivné, protože tomu zlému je to protivné. A já jsem říkal, no oni mají výhodu, oni nemusí spát, nemusí jíst, nejsou unavení, tak se mohou modlit za vás pořád. A oni to dělají. Jak? No třeba jim říkají slova evangelia různá. Takže přímluva svatých, slovo Boží. Přímo exorcismu se modlí jednak začátek Janova evangelia, prolog, pak je tam v doplňku mnoho žalmů, takových těch, který většinou se moc neradí modlím, že jsou bojovné, takové té Hospodin, jako jim rozdrtí a to není na lidi, to je na toho zlého, ano, v tom duchovním smyslu. Takže, ale slovo Boží skutečně, já jsem tuhle začal po telefonu se, bylo to nějak v tom velikonočním týdnu, tak jsem prostě začal recitovat nebo číst evangelium Janovo, prostě jak Pán Ježíš se zjevuje učeníku. Ne, tohle ne. Modlete se cokoliv, ale Boží evangelium ne. Takže je skutečně mocné. A potom ty vlastní modlitby, exorcismu existují, rozlišují se, co je jenom ale víceméně trochu formálně, takzvaná imperativní a deprekativní, to znamená, buď se prosí Ježíš Kristus a nepřímo teda se prosí za to, aby Ježíš toho zlého, od toho zlého rozvázal, anebo imperativní, což může působit působivěji, ale prostě, že ten zlý se přímo oslovuje. Ano, tohle skutečně může dělat exorcista jenom a takové, řekl bych, postojí pokory, jako nesmíme si myslet, že já stojím nad tím démonem, Ježíš za ním. Já jsem tam vlastně nástroj Ježíše Krista, který ho vlastně podrobil. Ano, proto se asi, většina asi kněží se to modlí latinsky, on to ani není přeložené, protože asi by to znělo i v češtině bizárně, abych pravdu řekl, takže modlíme se to většinou latinsky. Ano. Od toho je slovo exorcismus, to je z řeckého slova ex horkidzo, čili zapřísahám tě, ano, zapřísahám tě, něco v tomto smyslu, abys odešel. Čili v podstatě to zase zní to možná trošku tak jako nadneseně nebo bizárně, ale ve skutečnosti, co to je, není to nic jiného, než vlastně, že vlastně ho oslovují autoritou Boží, kterou vlastně církev dostala ke službě. Co ty modlitby, to jsou dlouhé modlitby, delší modlitby, které z čeho se stávají? Se stávají v podstatě, jak jsem říkal při mši svaté, z připomínání Božích skutků, tam se vlastně připomíná Ježíš Kristus, který vyhnal démony, svatý Petr, svatý Pavel, jak je to ve skutcích, takže se to tam vlastně připomíná. Potom se tam jmenují různé typy oblastí, ve kterých ten zlý působí, aby vlastně se jich jakoby v tom modlitbou dotklo a aby jich vlastně byl jaksi vypuzen. Jo? Takže asi takhle. No. Co je pak důležité, čili to je proces. Jak otec Amort říká, jak tam psal v jedné své knížce, když přijdou za ním lidé, kteří potřebují pomoc, tak říká, žádný exorcismus vám nepomůže, pokud nebudete žít plně řádný křesťanský život. To znamená, pokud nezačnete chodit ke svátostem a pravidelně se modlit, růženec a něco. Musím přiznat ovšem, připomenout, že pro mnohé lidi, pro některé lidi, jako pro samotné, toto není zpočátku zvlášť možné. To prostě nemůžou se sami modlit. Proto je dobře, když mají podporu rodiny nebo nějakého společenství. Ano. Znám případy opravdu lidí, kteří a prostě byli k tomu tak svázáni, házeli kříž a Bible do kamen, spálili to, protože to nemohli snést. A ten démon jim říkal prostě a hrozil jim, doma to nesmíš mít a tak dále. Když už se nám to podařilo, že jako může číst Bibli, tak že už jako chtěl, ta dotyčná osoba chtěla, tak psala si tu bibličku malou, jako tak, co dávají ty Gedeoni třeba, že jo, zadarmo, tak prostě si otevřela, no a říkala, mě to začalo hořet v ruce. Takže i takové věci se mohou dít, ale to jsou spíš, není to tak jako často úplně. Takže co dělat?
snažit se co nejvíc žít ze svátosti a z modlitby a z Božího slova a postupovat v modlitbě. A ono to postupně teda většinou ten zlý slábne, až vlastně to pomine. Pak je důležité samozřejmě pokračovat v tom, čemu říkají vlastně v lékařství následná péče. To znamená posilovat. Člověk potřebuje stále ještě intenzivně žít ze svátostí a z modlitby, z Božího slova, aby vlastně se posílil, aby ten zlý ho nemohl znova nějak, protože ještě křehký, aby ho nemohl znova nějak ještě napadnout. Modlit se o světlo Ducha Svatého, jak to dělat? Co dělat? Protože, jo, co dělat vlastně konkrétně, jak, protože modlit se je potřeba, protože tam skutečně promodlit to, ale a modlit se taky o světlo, jaké konkrétní třeba praktické kroky můžeme dělat, jo. Je to těžké, tohle to není snadné, já vím, že to je těžké. No, navíc nejsme na to opravdu nějak vybaveni, já říkám, mě to mnohdy velice zmáhá, protože tady by bylo na místě mi zorganizovanou skutečně službu, kde se vlastně ti kněži budou střídat, protože někdy je to na utahání. Jo, a jako pravdu, někdy je to... No. Jsme společenské, a když někdo tam vidí, když něco odchází, tak už jsme viděli asi, se vidělo asi tak 4, a tak teda to odejde. A teď za čas se to vrátí, že tam není... Když tam není duchovní život, tak samozřejmě, no. Tak ten zlý s tím člověkem cvičí, no. No. Tady právě jsem si uvědomil už, jako máme sester misionáře, každý rok máme skupinu katechumenů, čím dál víc si uvědomuji, jak je nezbytné se jim věnovat jim i tu duchovní péči a modlit se skutečně exorcismy, protože pro katechumeny jsou určeny. Jo, protože pak, jak je člověk pokřtěn, tak ten zlý se začne třeba někdy i víc mstít. No. Já vždycky říkám, já to říká Pán Ježíš Evangeliu, poslal je kázat, tedy učit, uzdravovat a vyháňat zle. Když pod tyto tři oblasti se musíme s každou svou činností nějak vejít, pokud máme smysl. Ale můžou kělovci, že? Dělat takový ten malý exorcismus. Pozor na to. Ne, opravdu pozor na to. Modlit se přímluvnou modlitbou, modlete se k paní Marii, ano, modlete se litanie k paní Marii, modlete se růženec, modlete se korunku k Božímu milosrdenství, vzývejte moc Ježíšovi nejdražší krve, modlete se žalmy, jo, ale neoslovujte zlého, ne, prosím vás, ne. Opatrně. Takže existuje nějaká statistika, nějaký číslo třeba, kolik je jako na území České republiky za rok jako provedení těch exorcismů, nebo ne, neexistuje, protože to není vůbec nám podchyceno, ani statistika. A kolik je teda exorcistů jako v České republice? No, já nevím, jak záleží, jak to vezme, víte co, takhle, aby to opravdu někdo dělal naplno, jako třeba to dělají, které otec Amort, já jsem se teďka, když se četl jeho knížky, tak mě to zajímalo, tak to, aby pravdu, že mě to ani nějak moc nezajímalo, ale spíš jako jsem se s tím setkával, že když potřebovali pomoct, tak jsem si nějak občas něco přečet a když se asi říkal, on tam píše, že jako nemá čas, že už musí i na, třeba na Boží hod velikonoční svát lidi, nebo na tyhle svátky, no teďka, to modlí normálně nejenom ve dne, ale i v noci, na takový svátky, kdy třeba, prostě to nelze. Jinak je nutno, a pod ním potřeba, jo. Je různá škála, někdo potřebuje jednou pomodlit, nebo několikrát, a jsou to prostě spíš takové, že to není, je to spíš takové osvobození lehčího rázu. Někde je to skutečně na dlouho, čili tam může být, že někdo, jedná ta osoba, která opravdu je těžce zkoušena, tak to zabere víc času a energie, než třeba 10 lidí, kteří tolik nepotřebují. Jo, tak on se to ani takhle nedá. Ale jako není to podchycené. No jak to taky, jako, to bychom mohli, podchytit bychom to spíš mohli
kdyby byla nějaká soustavnější služba. Jo, tak by to ale, takhle já sám ani nevím, kolik rád. Někdy ho zavolá, pak se to se ozve za půl roku, protože já ani tím se nemůžu ozvat sám. Jo, to je, takže je to opravdu, je to takové divoké. Neuspořádané. Ještě otázka byla, kolik je exorcistů teď? Kolik? Já ne, tak, abych, nevím, tak, jako teď nějak, občas někdo mu dostane pověření, tady otcové se taky modlí, otec se modlíte, že jo, tam jako, modlí se takhle, modlí, kněží se modlí za osvobození to. Já třeba jsem dostal od pana kardinála Vlka z předtím roku, že jsme nějak o tom mluvili, ale to bylo mě navídnuto, že jsem vyjádřil obavu, já jsem řekl, já se modlím za lidi, když přijdu a občas se něco děje, no, tak já se zase moc dál už modlit nechci, protože co pak s ním budu dělat, no. Tak mě tam bylo řečeno, tak jako proč bys nemohli, já jsem kreatoval, nemůžu, ale to mám spoustu práce jiný, to můžu dělat, jako když mám, no, pak člověk stejně ustupuje, protože když vidí, že tam je nouze, no, tak se uskromní v jiných věcech, ale je to těžké, no. Otec, otec zemřel, otec Lukus Pereira, loni zemřel, to byl ten jeden vynikající exorcista, on jako dobrý humor, tak říkal, vlastně v semináři on byl někdy svěcen ještě tak se 56. byl svěcen. Tak říkal, tak jsme dostávali menší svěcení. Mě angličtině to je minor order. A říkal, to, co bylo, tam byl i exorcista, to bylo jenom symbolický trochu, ano. To, co jsem dostal jako seminarista jako minor order, tak se v mém životě potom stalo major disorder. Myslím, že mě to vlastně udělalo velký nepořádek v životě, ano. Protože prostě, no, skutečně to je jako ne chaotické, ale prostě člověk tak nějak musí reagovat. No. Prosím? Můžete teda být konkrétnější, jako třeba 50 nebo 100? Exorcistů? Tam zase, no jedné, ne, tak dvou, dvou bych... A scházejí se nebo jako? Ne, v létě je to takhle. V Karmelitáni otec Kodet, otec Antonín Vyboci, ale taky se tomu nevěnu, protože ještě dělali jiné věci, že jo. Já to teda, ale já to říkám, já mám teďka ve škole toho mám na teky na toho zakapu, takže říkám spíš ty noči hodiny, nebo neděle, kde jsou ty večer. Teďka otec Jirka Korda dostal papír taky, takže my tam pomůžeme, jsme spolu spolupracovali na některých případech, no. Ale já bych to neměl snad na ně moc prozrazovat, protože on to není nikde, jako oni to mají prostě skutečně, aby hasili ty nejhorší případy, ale jako je potřeba se obracet, no. Já nevím, otec Havlát je teď nějaký dovolený, odpočít jako nějaké tohle, protože... No, to poměl hodně. Hradecký u nás mě poslal pan biskup, že mě teďka tam odkazuje, já jsem z Hradecký. V Budějovicích nevím, v Plzni tam byl někdo od vás, v Plzni ne, tak jen. Tak vidíte, takhle je to, v Budějovicích. No a Morava, tak taky otec v Ostravě, otec polský. Co se týká, no, víte co, dělají to některé ty nekatolické skupiny teda podle Bible, že jo, tam je to trošku otázka, jo. Když nemají jako svátostné kněžství, tak mohou třeba, tam může něco možná suplovat teda svatý, když je v nouze, ale jako mnohdy je to spíš hodně divoké a spíš bych tam jako byl trošku opatrný. Pravoslavníky, ano, ty tam samozřejmě. No a ostatní náboženství, tam bych řekl skoro někdy jako vyhánění čerta jamle. No ne, tam třeba říkal otec Lukus, jako v těch islámských zemích hlavně, že se to hodně případů bývá, když někdo chce někoho poškodit nebo ublížit, možná má nejistek nebo nenávidí, tak jde za muslimským duchovním a nechá si hodně proplít pepřový maso a pak mu ho dá. No ne, a to pak jako tam je zdravící kartu třeba 10 roků a zůstává to tam. A pak ten exorcismus na to viděl. Já jsem to viděl na vlastní oči. No. A projednává se to teda někdy, že se s tím něco bude dělat, nebo kam teda
nevadí, je to spíš jaksi bezradný. Samozřejmě na biskupa nejstarší. No, jako, já vím, že otec Vela tady jednou nějaký besedě nebo říkal, jak jsem se ho ptal, jak se stal exorcistou mít tam na Malku. Tak on říkal, no za mnou chodili lidi taky, já jsem se odřekl, za mnou chodili lidi, a já jsem říkal, tak běžte na biskupství. Jako, tam já nejsem exorcista, běžte na biskupství. A on pak mě vzkázali z biskupství, ať tam ty lidi neposílám, že už tam mají ďábla dost. Já teďka vždycky, když jsem v takové depce, já ne vyloženě jako doslova, ale jako když tak to na mě jako naléhá, tak vždycky říkám, já ani nemám ani čas to sepsat, co by, abych jako napsal něco, ale jako už se na to chystám. To měla přednášky na to je možná trochu víc věcí dohromady, jako v souvislosti tam být můžou a nemusí, jo. Může být napadána osoby a tedy vztahy a skutečně, jako takhle, nehledal bych vždycky hned na prvním místě příčiny, samozřejmě v tom zlým, jako je dobře, katolická teologie vždycky stavěla na realismu, to znamená, že se jde vždycky od spoda a proskoumá se to, jo? Čili nejdřív opravdu proskoumat, jestli tam třeba nebyly nějaké problémy, třeba stavové nebo něco takového, to ano, ale vlastně zase bych to neodděloval. Jako někdo prostě řekne, prostě zabývat se tomu a proč se za to modlit, obojí. Ano, prostě každá nesnáz životně, každá potíž vlastně Boha zajímá a do každého chce vstoupit. Čili řešíme to, co můžeme lidsky, ano, veškerou lidskou pomoc nabídneme a zprostředujeme, ale současně se modlíme za milost, protože vlastně milostí, bez milosti nemůžeme vlastně nic smysluplného. No, takže takhle. Často nějaká prostě řekl, když někdo chce to manželství rozbít, tak dneska si dokážu přes, nebo je to té pozitivně jako zjištěné, že prostě dneska lidi nemají daleko jít nějakému čarodějovi nebo něco prostě. A tam to opravdu bohužel teda všechny jsou. Co se týká vztahu a pak se týká míst. Místa také jsou, když zlý napadá místa, věci, zvířata nebo takové věci, jak se říká infestace, že skutečně může také svázat určité věci a místa. Pak je potřeba tam vlastně se modlit, to místo vysvětlit dům, rozvázat. Jo? Takže já nemůžu doporučit. Určitě, to ano. Jako oni žijí spolu stále, jo, ještě k tomu. No to je jedno, ale každopádně do místa, kde žijeme, je dobře opakovaně prosit za požehnání, čili žehnat světu, ano. Normální fungování církve to dělají v době velikonoční, chodí kněz a žehná prostě bědy a věřící, ano. To je normální. To, že se to neděje, to je spíš jaksi abnormální. Je potřeba, tak je to lepší vždycky, když je no. Ale tady asi by to chtěla být jako i ten vztah, aby se tím někdo věnoval. Jako, i terapii. Podívat se, jako jestli tam ta nějaká terapie třeba. No, jo? Ještě to bych ano. Mám známou, která má být aktivní dítě. No, tak ne, to zase pozor, no. Říkám.
tam byla nevěděna, nebo prostě nepřijala to, že to dítě nechá aktivní. No, tak určitě je potřeba s tím dělat jako něco i to lidské stránce, psychologické, ze sportu, jo. To zase to je extrém, to jako, proto říkám, každý normálně soudný exorcista, každý soudný křesťan vlastně prozkoumá ty příčiny přirozeny, jo, ze sportu. To je součást toho rozlišování. Já bych měl dotaz, jestli byste mohl nějak jednoduše bude aspoň trošku se zmínit, co jsou vlastně ty nejčastější mýty, protože jste teď mluvil hodně o té realitě, je to tak jo. A tak. A klidně to postavte i mýtus versus skutečnost. A postupně tam. Tak. Úplně jednoduše, úplně ty nejzákladnější. Mýtus je, ďábel vůbec neexistuje, anebo ďábel je všude. Realita je, že ďábel existuje, ale jeho působení je značně limitováno vítězstvím Ježíše Krista. Ovšem tam, v těch limitech, pokud působí, tak je to někdy hodně obtížné a hrozné. Jo? Další, jak už jsem řekl, prostě se zlým si lze si poradit snadno. Stačí zajít za exorcistou, on si jednou pomodlí a je pomožen. Tak to mnohdy takhle neplatí, čili je to spíš proces osvobozování. Jo? Další, který, co s tím souvisí, prostě já se nemusím snažit, já dojdu za knězem a on se, nebo exorcistou, on se pomodlí a budu mít pokoj. Ne, nejdřív se musíš. Ano, čili bez osobního obrácení ke Kristu nemohu vlastně být osvobozen. Čili samozřejmě, že jako někdy ten první krok je, že je potřeba se pomodlit, aby se ten člověk v sobě má touhu po Kristu, ale je to tak, že potřebuje vlastně osvobodit tu, aby vlastně udělal ten úkon rozhodnutí se třeba to obnovil. Jo, v tom obsadu je, to je součást, to jsem možná ještě nepodtrhl, tam je zříkáš se hříchu, satana a tak dál a věříš Boha, čili obnova křesního slibu. Ovšem, to je rituál, mnohdy to jde až po určité době, ale někdy to vůbec, jako třeba určitou i další dobu nejde. Jo? Já tak, když se řekne, říkáš se hříchu, ano, říkáš se všeho, co hříchu láká a tak dále, říkáš se satana, který je původce a kníže hříchu? Ne. Natvrdo, ne. A když se řekne, když se třeba po opakovaně se dozvazuje to, tak se paduje vyznání víry, říkáš, věříš Boha, co všechno. Tak to ještě potom věříš v Ježíše Krista, syna Ježíše? Ne. Natvrdo, jasně ne. A nedostanete to z toho člověka. Jo, protože je svázán. Takže to je další takový třeba. Další takový, ano, mýtus, lidi mají strach, co když to na mě skočí. Já se s tím člověkem nebudu stýkat. Jako, to zase takhle není na každého, jako... zase nemusí vlát, jo? Pokud či neví, tak to nepřeskakuje nějak. Může to působit takhle, samozřejmě může to působit na člověka psychologicky. To je, kdo tato není zvyklý, nebo kdo je nějaký citlivější, tak jako není dobře, aby u toho byl třeba nebo tak. A nebo to je pravda také, třeba no, kněží by měl být tomu průpravu také, nemůže hnedka každý kněz být ustanoven nebo dostat pověření, ale z laiků věřících ti, kteří ještě třeba sami s tím nějak bojují nebo jsou tomu, tak ti by neměli k tomu být nějakým způsobem vlastně zvlášť. Jo? Jestli byste ještě zkusil pohovořit o tom, jakou má ta skutečnou moc, ten démon nebo ďábel, v té podobě toho posledného člověka, a čeho se teda můžeme bát nebo nemůžeme bát? Tak moc. Projeví se různě. Svět démonů je velice pestrý a bohatý, stejně jako svět andělů, protože to jsou odpadlí andělé. Ano. A jak říká teologie, ten svět andělů je mnohem ještě bohatší než svět lidí.
Takže jsou různé typy a různé stupně, čili tam je hierarchie, tam se skutečně třeba i stává, že ten Satan vlastně trestá ty nižší, že prostě ho toho člověka tam nechá, aby prostě trpěl těma modlitbama. A ne, prostě nemůže být neposvobozen, protože chce, aby se ho tam trestat. Což ten trpí, že jo, ten modlý člověk, když se za ním modlíme. Takže co může dělat, no jako v té tělesné složce někdy to ty příznaky bolesti nějaký, jo, třeba zvlášť, když se pak jako osvobozuje, tak ty oblasti, které jsou nějak zasažené, nějak, jak jsem říkal, někdy prostě, když namažu třeba olejem uši nebo s vodou, nebo se dotknu takhle, tak prostě to celá hlava začne hořet úplně, jo, nebo bolest, když to jsou ty zednářské, ty píchání u srdce, něco jako infarkt, nebo něco způsobí, nebo kveče, nebo něco takového, no potom tyhle ty duchovní příznaky. Jo, samozřejmě při té modlitbě mnohdy jsem si vzpomněl jednou na otce ruchu, se když dával rady, když dával takový kus, říkal, on to bylo prakticky, říkal, co máte tady s tím velí, brousky, ručník a že zvracení takhle často bývá. Jo. To, co je tam nečisté, tak to je formou zvracení ven, nebo vykašlávání, kdybyste věděli, co člověk vyzvací, anebo všemi otvory, krvácením a tak dále. Takže nechci to tady zvedat až ohavné, ale když to také, tak třeba z ní vypadne i mrtvá myš nebo z takové, opravdu jo. A zvrací teda až žiletky, filmíky, no, to jsem teda já osobně ještě nezažil, ale máte zlý materiál, ty věci. Krvácí z uší, třeba něco takového. Potom, jo, a pak říkal, vy jste někde v patře, tak zajistit si okna. To jsem si vzpomněl, když jako byla dobře, jako měl jsem dobrou spolupracovnici, paní za paní jsem samozřejmě nedělal to moc rád doma, ale nějak tohle nešlo, jsem v druhém patře. A najednou se vysmykla dvěma skoky přes kamna na parapetu otevřen a ve druhém patře otevřeném okně stojí venku nad dvorkem. No. Vyhazujeme. Na druhé straně potvrzují exorcisté, nebo mají zkušenost, mnohem zkušenější, že když už se začne za člověka modlit, se začne proces rozhodování, že ten zlý obvykle teda nikoho nezabil. Že by ho vrhnul třeba pod auto, nebo pod metro, nebo něco takového. Že je pod zvláštním korem. Jo? To teda musím teď říct také, to tam je ten úsledný ani šla v noci do lesa, vzala si jed od nějaký vědmy namíchaný, vypila jsem to, už jsem měla pistoli u se, najednou se mě zatmělo a ráno mi jeden z těch jmenovaných tady svatých dovedl. Jo, já už na to spolehám, protože člověk by se, jako, se z toho nervoval a to nevěděl by co. Jo, takže takové různé, to říkám, víty, no. Já jsem teda spíš, pardon, poslední věc, jenom úplně, jak je ohrožen přímo ten exorcista. No, tak jak to otec Amor píše, já jsem se to často vzpomněl, protože jako se to stane, můžete být poplivan, můžete být jaksi fyzicky někdy napaden, buď nohou, rukou, nebo poškrábán, nebo co ještě. Takové, může vám se vysmívat, říkat i nějak vaše slabosti, říchy, to tak nestává se to úplně často, ale vysmívat se, říkat vám, jako odrazovat vás, vyhrožovat a nevím co všechno. Já jsem tam potřeboval tři otázky minimálně, tak začal bych tam od vás, toho vrátku. Tak z konkrétního případu, že mě jeden člověk prosil o modlitbu a bylo to kvůli tomu, že byla to teda její otec jí hrozil, že bude za šamanem, tam je původ nějakých afrických zemí, takže tam asi zřejmě to je ten šaman nějaký. Určitě. Takže že teda požádá šamana, aby jí něco udělal, tak záští, když prostě nesplní to, co nějakou vypojí. A ona teďko
Já bych tady ještě jednou zopakoval, co jsem nějak naznačil už na začátku, je potřeba rozlišovat ten zlý takhle, když takhle působí, tak jako přímo nám nemůže ohrozit spásu. Protože to je vlastně jaksi působení pořád jako z hlediska vaší osoby zvnějšku, jo? Čili to není vlastně, nositelní pletou, říkou, já jsem posvět, já jsem tak špatný, nebo špatná. Ne, to je skutečně tady potřeba ty řády vlastně nějak spolu samozřejmě se prolíná, ale trošku to odliší ten morální řád, ten řád vlastního posvěcování. A tohle je vlastně, řekl bych tak, spíš spadá do té sféry okolností. Těžký, ano, samozřejmě. Ten zlý je velice rafinovaný a někde je to teda hrozné, že on vlastně člověku vleze nějak jako, nemůže mu zničit svobodu. No. Čili, ale může vlastně skrze ty ostatní možnosti, skrze fantazii, představivost, prostě působit tak, že tohle jsem, jo, takhle, čili to je potřeba rozlišit, že jeden právě italský exorcista měl přednášku a mluvil v jednom případě, říkal, že ta paní trpěla až do konce pod vlivem zlého a že se ukázalo, že prostě to v ní byla cesta ke svá. Pak, když umřela, tak někdo jako se k ní obracel a byla uzdravena nějaká známa z rakoviny, takže jako víceméně přímluva, její přímluva vlastně způsobila zázrak, uzdravení. Co tady dělat? No modlit se za ochranu. Když se to může, jako pokud se to něco takového stane, tak mohla by třeba poznat, něco by se jí mohlo třeba divného dít, jo? Ale když ví odkud to je, tak prostě se modlit a odpouštět tomu člověku a modlit se za ochranu. Žít plně ze svátostí, obracit se na Panu Marii a případně vyhledat kněze, jestli třeba exorcistu, pokud by tam bylo něco divného, aby třeba pomohli s tím. Stačí to? Ještě se tam ohroženo to dítě, které není třeba ještě pokřtěno. Ohroženo, tak jako můžou se dít nějaké věci, to je to, jo? Může být nějak na zdraví, já vím, jsou i děti pokřtěný, já v jedné rodině se modlím, děti jsou a prostě děje se tam věci nějaké, jo? Děje se. A říkám, tohle je důležité si vědomit, že vlastně to pocit, já vím, že zdraví je hrozně důležité, ale určitě ten zlý vám nemůže sáhnout přímo na to, co je v naší svobodné vůli, tedy na rozhodnutí se pro Boha, na spásu, jo, tak. Přímo. On může hodně dělat nepřímo, zastrašovat, tak jo? Tak jsem viděl, že se hlásí ještě kolega a potom ta slečna. Stručně, vy jste říkal, jako, že se nemusíme bát, že by na nás nějak přímo sednul, když se setkáme s posledním, ale jste říkal, že ho nemáme jako oslovovat přímo, tak jaký je nebezpečí, kdyby se oslovoval přímo nebo tak, nebo jako kde pár hranice, co si... To by se mstil, jako, to by vlastně člověk, jako, jo, takhle, že takhle nemůže skočit, takže by vlastně, že by vlastně to, co působí tomu dotyčnému, že by vlastně to přešlo nějak. To ne, ale jakmile začne oslovat, tak on začne vlastně znepokojovat. Ano, na nás. Pořádku? Jo, já si chtěla zeptat, když jste to tady zmínil a čekla jsem tady, ano. O tom, že obštu vlastně, tak už jste zmínil, že i jako obštu se to stává a budou. Přitom vlastně před čtem předchází exorcismus. Ano. Ano, ano, já to chci. Ale že právě i ten otec Amor píše, že ten křest ne vždycky je toho člověka úplně rozvážený. Mě to právě zajímá, myslím, že to je asi úplně silná záležitost, ten křest. Když už člověk přijde a ten exorcismus vlastně jako řekne to, že se skřítká ďábla, že vyzná tu víru. Tohle jsou věci takové trošku tajemné, nebo jako těžko někdy pochopitelné, proč tam to svázání trvá dál. Ono se to netýká vlastně podstaty toho života s Kristem. Té podstaty o to, člověk skutečně dostane milost posvěcující, skrze jsou mu odpuštěny všechny hříchy a tak, ale tohle je něco, co tam vlastně nějak je spojeno asi s těmi
někde, co v té rodině stejně tam mohlo být a tak, jo, a nebo minulost, a prostě působení zlého je zkušenost, že potřebuje konkrétní, ty konkrétně rozvazovat ty věci, jo, aby to bylo osvobozené. Je, ano, exorcizmy, je dobře se modlit, nebo jsou předepsány, mají fiskrotýry, a jako jsou tam i takové ty malé, která se modlí, když máme setkání po každé na začátku při té katechezích. A stejně jako, když někdo ti byl nějak zasažený, tak třeba loni za mnou přišla jedno děvče, který bylo na cestě ke křtu, mělo být pokřtěno asi za pár týdnů a jako, že má začala jít potíže, ona chodila nějak někdy před tím, asi před 10 lety nebo kolik bylo před tím s nějakým klukem satanistou a ten chtěl, aby se s ním vzala satanským ochranem, tak od něj utekla teda, ale nějak něco tam bylo a říkala, že prostě má nějaký hlasy a vize, že jí říká, že jí nenechá dojít ke křtídelnici a takovýhle nějaký, tak pak jsme se modlili exorcismus a jako byli tam dojmy, bylo to potřeba. A druhá těsně ještě tam bylo v sobotu nějak, když jsme šli do kostela, tak za mnou přišla, že má nějaký ještě divný takový, že teda při skrutiny, že se jí hodně ulevilo, že jako bylo důležité, ale že ještě něco tam a taky skutečně by mělo to nějak. Další otázky, tak jedna je, vy jste hovořil s tím tohle příkladem prostě zlého, měl jste do bolesti hlavy, mě překvapilo, že jste tady jako jednoznačně oddělil tu sféru psychologickou a duchovní, bych chtěl říct, že v rodině nejsou už nějaké nedostatky. Taky, ano. Nedostatky v rodině, takhle, je potřeba podívat se, jestli tam třeba není jako nějaký ty neporozumění zapříčiněno něčím, prostě spíš co čemu říkáme přirozený, ano. Ono se to někdy ne úplně rozliší, ale jako když trošku to člověk pozoruje, nebo ty lidi sami pozorují, tak si vědomí, že prostě tam je něco, co je takový, když to působí ten zlý, tak je takový nějaký, takový určitý a takový nějaký hůževnatý a hlavně člověk se v tom cítí bezmocný. Jo? Určitě, jako ten zlý vlastně umí pracovat s emocemi, to je to. Fantazie, emoce, to jsou jeho doména. Rozum a vůle do těch nemůže to být, nebo skoro vůbec. Přímo. No, paměť, ano, tohle jsem tady chtěl ještě říct, za tému osobu se modlím a seznámil to a najednou ona 3 dny měla výpady, ale jako já jsem jí tak psal, ale ona jakože mě vůbec neznala, vy znáte mě manžela, moje děti, jako úplně jako zatemněno a pak zase to bylo dobrý. A jako to ne, ona nemá, jako to je mladá osoba, jo, mladý člověk a nemá nic, prostě to bylo evidentní, že ne. Takže, jo, jako já jenom chci říct, abychom nehledali hned za vším, jenom zlého, ono mnohdy to může být právě to vás. Nejsme, tím, že jako zlý působí, nejsme diskrezovaní o to, abychom vlastně se snažili vlastně dělat i maximum, kde se snažíme. Až bych si chtěl zeptat na začátku, vyjadřoval nesouhlas s některými aspekty New Age. Ano. Jaký je váš postoj k tradičnímu buddhismu? Takhle, tam je potřeba rozlišovat všechna tato náboženství tradiční, hlavně jsou, jak to říká i církev, vlastně určitá světelka nebo určitá zrnka pravdy na cestě k plné pravdě. Jo? Čili tam je potřeba rozlišovat totiž cestu, kterou ten člověk, když hledá pravdu a hledá vztah toho a nachází tam určitý stupeň, řekněme, uskutečnění své touhy po Bohu. A to je jedna věc, tam je člověk otevřen stále světu Bohu. Čili druhá věc je, když třeba vlastně se střetne Krista a pozvolí si místo toho něco takové. Tam už je to jiné. To asi tak. Já jsem se chtěla zeptat, když někde slyší hlasy, jak se rozpozná, jestli to je schizofrenie, nebo jestli to je
jako, aby prošel vyšetření určitě. Jako psychiatr. Já vím, ono to není snadné. No. Tak jako určitě je dobré mít dobro zdání psychiatra a vyšetření na to. A pak teda jsem začít modlit, ono jako v takovém případě bych, když to není, by to nebylo i potom jasné, tak bych řekl, že je dobře dál spolupracovat. Ale a když jako otec Amor si stěžoval, že mu zakazovali takzvaný diagnostický exorcismus, to znamená, že prostě se začne modlit a ono se to projeví, aby to zjistil, že prostě to nemá dělat, no a říká, jak to má zjistit. Jako, když jako tam ten démon skutečně, no, tak se odezl, tak se ozve na modlitbu, ano. Takže ono zas, proč ne, no. Jsou vždycky, všechny, oba extrémy vždycky jsou špatné. Je extrém vlastně přijít a hnedka na všechno plácat, protože tím to je jako znevážení jednak a je to ne, jako neprozíravost, jako nedostatek rozlišování. Ano. Na druhé straně zase bát se, jakože exorcismus až někdy. Dneska se ukazuje, že prostě ten zlý se nějakého důvodu projevuje víc, než je zdravý. Ale sám, já jsem byl pozván loni začátkem listopadu na konferenci psychiatrů, sami si vyžádali toto téma a on mě pan primář tam říkal, sdělíte mi někdy jako lidi léčit na to a mnohdy zjistili, že to je posta tvá. Čili oni sami stojí po to, aby spolupráci. Další otázky, tak třeba hledem příklad. Já bych zaslouchal, že můžete se učit, ale nebo pánáte jezda. Jo, tam. Já bych chtěl zeptat, v případě, že se to nějak jako neřeší, nebo neléčí, nebo nejde se s tím nikam, jak to může skončit? Jestli to může skončit i smrtí, nebo jestli je nějaký stupeň, za kterým ten démon, nebo jak to nazýváme, odejde. To je první otázka. To je různé. No, když se proti němu moc nejde, tak on obvykle se spíš stáhne. Záleží mi, jakým je to hodně záleží na různých okolnostech, jo. Takhle asi obecně to úplně nejde. Prostě on se chová jako hodně rozmanitě. Otec Amor právě tam v té se říká, že to dělá desítky let a říká, někdy přijde nový člověk a já si připadám jako úplně začátečník. Protože uvědomme si, že zlý je živá bytost osoba, čili že on vlastně si může dělat strategii, jakou chce. A jeho myslím je pán. Jo? Jako samozřejmě má tu tendenci člověka zničit. To znamená, mohlo by dojít k zabití. A chci vědět, jestli je absolutně nezbytná účast kněze nebo účast církve na tom, jestli ten člověk jako může si pomoct sám, nebo je to nezdělitelný a nezdělitelný a bez pánu. No, ten člověk postižený tím sám si nepomůže. No, právě že ne. Protože tam je to, rozumíte, tam je jak ty přirozené schopnosti jsou právě tak vytiskovány, že vlastně i v té modlitbě on vlastně nějakým způsobem tísně. Mnohdy ani, když je to zvlášť silnější stupeň, tak prostě on se nechce modlit. Vlastně se musí násilím nějak, nebo respektive násilím, musí se držet nebo tak, někdy se musí jako zajistit, aby to utekl, případně padne do stavu, kdy o sobě neví třeba někdy hodiny. Jo. Ještě poslední. No. Ten démon nebo to něco jako takový, když odejde, tak není zničen. Ono prostě odejde a je jiná. Ano, není zničen, ano. Bůh neanihiluje. Prostě, jak to máme pravdu, pošli nás do vepsu, pošli buď jde přímo do pekla, tam se mu nechce právě. No, proto jako, no,
Nevážně, to tak je. Jo? Proto on se tak nějak jakoby, řekněme, ulevuje, tady nějak jako pobývá. Že to, co říká Evangelium, že teda postaje do vepřů, jako i zvířata mohou být nějak napadené. Jsou případy, že nějaký zuří pes nebo bík nese, jako, může to být. Může. Jo, děkuju. Já vždycky se modlím tak, jako posílám pod nohy Ježíše Krista, aby on pod kříž, jo, aby on s ním naložil. Jo? To je otázka, to já těžko říct, no. V katolické církvi a v pravoslavné, že tam, je, tam to můžeme říct, tady je to prostě podle nauky garantováno, že tady vlastně je to spojeno s tím svěcením. Čili že tam jednají skutečně z moci slavnosti, jako postavení Krista hlavy. Tam může být někdy, že nějaké svatý může dát charisma, ale jako ten zlý je velice lstý. Někdy se může tvářit, že otec Rufus vždycky říkal, existuje i zlý zbožnost, to znamená, aby nebyl odhalen, tak se skrývá za zbožnost. Za zbožným projevem. Zas vás nenavádám, abyste se přestali modlit, protože jste mě ani zapoznat, ale může se to stát. Další otázky? Klameru. Takhle, jako nemám nějakou úplně stabilitu, že já tak nějak, kdybych to dělal na, jako na plno a na hlad, tak určitě mám možnost, budu mít víc možností a prostoru to nějak zorganizovat, ale jako Pán Bůh posílá, jako, a ty lidi si to i sami třeba organizují, že si řeknou, jo? Takže prostě když se budeme modlit, zavolají, budeme si dneska večer modlit, jako modlete se za nás a jako, a je to, to je velice cenné a vzácné. Exorcisté reprze světa říkají, že mnohdy, čili když je třeba nouze exorcisty, tak říkají, že když je modlitevní skupina, která skutečně se mocně modlí, to znamená, jak tam židů živé víry, důvěry a to, takže jako někdy může dosahovat účinku stejný jako exorcisty. Jo? Kolega se asi chtěl přidat, jako nevím, jestli někdo navíc, ale já říkám, tak já zatím to mám tak jako spíš jako, když to někdo takhle zajistí a připraví, tak protože já řeším mnohý problém, kde se modlím. To i otec Amor říkal, já už jsem v 7. kostele, nějaký ty opuštěný římský kostely, tam jich je jako víc než obytných domů v Římě, takže jako já vždycky sousedi si stěžují za chvíli, tak musíme jít někam jinam a tak dále. No tak jako víte co ono, když tam když se modlím výjimečně, kdy nemám jako prostor, tak doma to mám dost kysněné, tak, jako, tak pak jako nějak člověk má tam knihy, má tam všechno, a teďka to pak je všechno, říkají výjimečný up and down, no, z hůru nohama. Nebo zas, no je to těžké, jsem vděčný za každou pomoc, kterou mám, mám sester různých, jako, který to obětavě snesou, že se něco rozbije, něco a tak dál. Takže ale jako bylo by ideálnější mít to zařízené nějak stavit. Taková malá výzva. Další otázky teda? No teda jo. Třeba tady ten prostor by byl možná výkající. Tady až moc velký, ale. Neskomanduji, že na to nemám čas, ale myslím, že hodně, dost. Podívejte se, pojďte se na internet, jo? Tam ty z těch stránky, tady, jo, já myslím, že víc, než si myslíme. Bohužel. Je to prostě zasvěté, opravdu zasvěcování. Kdo si otevře stránky nějaký, najde satanský zezinovací, tam máte prostě přímo ty modlitby a pozvání a jako...
je toho víc opravdu, bohužel, jako tady v Praze, tady bych doporučoval opravdu modlit se, očišťovat a no, tady je to určitě koncentrované. A další otázka, ještě musím říkat, že ten Harry Potter, jak jste říkal, to taky je jeden z těch projektů, ne? No, ne, satanismus, jako, víte co, jsou na to, ale jako, je to, jako, pro mě je zajímavé, že ta děcka to, že to vlastně trošku vytváří takovou závislost. To je vždycky pozorované, jo? Když to člověka nějakým způsobem hodně pohltí, někdo jako hezky tam říkal, že někde třeba v Německu nějaké farnosti organizují čtení přes noc a přitom jako čtení písma se toho neorganizují. Tak z jakého je to ducha? Jo, paní, to je socialistka konvertitka, paní Kupi v Německu na to napsala nějakou musím pěknou knížku, Poláci si ji přeložili, já jsem ji nečetla, napisím její. Gabriele Kubi, taková výrazná osobnost německé a jeho katolické. Ještě další otázky. Tak dlouho jste nedostali moc prostoru dneska večer, tak určitě. No, tak já bych se ptal, jak jste říkal o tom, že se stává, že ten člověk třeba začne zvracet třebík nebo myš. On to třeba předtím musel teda sníst, nebo tohle ne, tohle je to materializování, čili jako, jakýchme to je to, rozumíte, tenhle svět je trošku jako symbolický, ale zároveň vlastně reálný, čili ten člověk byl, došlo, ten zlý tam mohl v takových těžkých případech, musel, tam může působit, protože došlo většinou k nějakým rituálům, nějakým zasvěcím, jo, no a možná tam i něco takového bylo používáno, třeba ty symbolické předměty nebo něco a teďka jak to jde, tak se to vlastně ukazuje, tak. No ale ten zlý vlastně, prostě on prostě materializuje, no prostě to je jev určitý, který doprovází. Jo, to bývá zvracení, jako nebo prostě něco, jako ten člověk tady, já jsem jako už kolik dní nejedl nic, kde se to vzalo. No, nebo podle mě stala jedna, tam chtěli popeláři vyvést popelnici, protože měli jsme to už kolik dní na kolečku, jsme dali už vyhrady do popelnice a teďka tam to uhlí nám furt hej, furt jadvar. To je takové hodně, ty to je jednoslovné. Tady bude mít otázku tady do předpána. Oče, chcem se opýtať, můj otec, je posledný tak doma, se zaděl, rozpadl prostě. On robil jogu a tak dále a on prostě tvrdo, že cítil peklo a tak dále. Prostě bezkvěnda. Stalo se mu, že se mu stalo. A chcel se tedy jednu věc. Já jsem někdy čítal, že dom, alebo město, na kterém se stalo peklo, nešťastie. Že by se mala tam prostě uskutečnit jako alebo či stačí na nich požehnanie. Ja som bol starším pánom farárom, on mi povedal, že, proste, že stačí požehnanie, pretože vlastne na bohoslužby je určený kostel. Mm. Ale čo som čítal, tak práve sa chcem spýtať, jaký je náš názor, pretože náš pán farár nie je v exorcistu. Tak, ako na jedné strane, že svatá môže byť, ako môže byť na ten úmysel sloužená v kostele, na druhé straně jsou, jako pokud je toto místo, tak ani bych se nebránil tam při svatou svatou. Určitě je důležité za otca, či svaté, to určitě. To je potřeba. A to místo tam i modlit. No. I ten tam existuje, to se může každý kněz, a to není jako ve fejně, jako vyloženě ve fejně. Ten exorcismus Slova 13, to je taková modlitba, kterou je 13. doporučila. Ona jako v dodatku exorcismu, jako pro nějakou takovou společnosti, když se něco společnosti děje. To by se modlitba, takže pozdrav kniaza z jiné diecézy z Košickej, onoho znamého, přišel by k nám. Potřebuje na to povolení pana biskupa našeho z Piskeho. Na vši svatou? Ano, na vašu modlitbu. Ako záleží, víte co, tak tady se vždycky ty, či ty ten
náležitosti dají interpretovat buď příliš úzko prsa nebo široce, čili jako normálně ne. Jako normálně kněz sloužící svatučně necestuje, ale je u vás na návštěvě a nikde může být postavit zavřený kostel, nebo něco, tak prostě mám vše svatou, když mám věcí. Já ale vždycky správně, když jako je možnost kostele, to kostele samozřejmě, no ale vždycky. Já si to také nevím uzdravování rodových kořenů, co jsou to vlastně jakoby pořád procestované, protože jsou někdy říkají, že to je pohledné. Tam je důležité, rozumíte, jedna věc je určitý jev, nebo co se děje, a druhá věc je, jak teda vysvětlit, jo. Tam je, samozřejmě někdy ty věci se prostě dějí a za ty věci se modlí a teď je, a prostě je to dobře, zjišťuje se, že je to dobře. Jiná věc je pak, jako aby to někdo správně, třeba teologicky vysvětlil. To, co tady bylo, tak tam bylo spíš reakce na dvě knížky, které teda nebyly úplně správně, přesně si neměly správné terminologii, formulace, protože byly kolidové a mohli v některých ohledech zavádět, nebo tak prostě, když to člověk nevzal v tom v kontextu na ulici, nebo tak, takže se na to parovalo, ale na druhé straně, jak jsem dneska tady mluvil, prostě to je pozitivní zjištění, že člověk prostě žije z víry, nebo konvertoval a žije z víry a prostě ty věci se dějí a ukazuje se, že to skutečně teda souvisí s tím, odkud ten člověk zešel. Jo, to prostě tak je. No. Musíme se varovat tomu, abychom upadali do nějakého takového do nějakého fatalismu, že prostě teda všechno je tu nějak dáno, já nemůžu nic. Jo. Tady asi takhle obava hlavně byla. Jo. Čili proto jsem říkal, že vlastně člověk je v zásadě svobodný. Ano, spásu nám zlý nemůže ohrozit, pokud my se Krista nevřekneme a neoddáme se svobodně říku. Ano, ale ten zlý má mnoho způsobů, který řadíme, řekl bych, do té zóny okolnosti. Ano, který na nás může nějak právě naléhat. Prostě to je zjištění. Samozřejmě teologie se s tím musí nějak poprat a jako nějakým způsobem to uspokojivě vysvětlovat, aby se nezašlo do nějakých špatných jakoby modelů křesťanského života a víru, to je pravda. Tak Otče, jste říkal, že zlého nesmíme oslovit jménem. Já jsem dosud někdy četl, zlého nesmíme oslovit jeho konkrétním jménem. Já jsem dosud někdy četl, nebo tak jsem jakoby vybádal, že třeba na internetu, že toho zlého právě musíme zjistit, jak se to mě. Jako to tomu přikázat, je prostě v těch konkrétních případech, které rozhodl z toho. Jako otázka kdo? Jo. Jo? Exorcista ano, ale takhle, ještě abych takhle v těch knížkách, které vlastně o tomhle pojednávají, tak se mluví takzvaný autoexorcismus, což je možné, jako aby vlastně modlitba člověk sám vlastně měl moci Ježíše Krista, třeba smilstva smrti nebo osudu pro sebe, ano, tak jo, modlit. Ale exorcista pak samozřejmě oslovuje jméno. To je přímo jako v té modlitbě také a může se i doptat, jo? O tom to neřekne, ale může se doptat. To je moje druhá otázka, či se zeptat, jak se může ten exorcista o tom doptat? To potom stejně musí zatím mluvit o tom konkrétní osobou a... No ne, při té modlitbě přímo se ho zeptá. Tohle on si může komunikovat. Jako nedoporučuje se jako příliš, jako mít, doporučuje se, aby to bylo skutečně velice úsporně jenom to, co je nutné. Ne ze zvědavosti a tak, a ne s ním jako jinak, že to skutečně, nebo on by někdy člověka tak zavet, jo, nějaký řeči, ale jako oslovit ho, protože pak ho může, prostě to je prostě tak, jak je to v Písmu svatém, když vlastně má jeho jméno, když ho osloví jménem, tak ho vlastně má na ní moc, teda Kristus má na ní moc, ale Kristus, jo. A zeptám se ještě do vnitrání toho, jestli to je takhle na dálku, nebo to musí být, nebo se to přijímá? No je to lepší, když je to přímo. Ano, některé ty modlitby jako se dají po telefonu, ale jako, to je spíš jako taková doplňková asi služba.
slyšeli, kdyby tohle dělal live a doptal se přímo na to jméno toho zlého, tak by... Nedělejte to, nedělejte to. Někdo další má otázku? Já jsem se chtěla zeptat, když se setkám s člověkem, který ovládá čarodějnictví, a teď se mi stane, že mě nadá nákup klipu. A já se nejdu kněze, kněz mě z té klipy vysvobodí. A jelikož ten člověk, který ovládá to čarodějnictví dokonale, tak se stane, že se mi mstí dál a chce dál, jo. Protože je ve službách zlého. A když už se na to čeká, nemůže dostat, tak se mu stane, že ho telepaticky zakleje znova. V noci ho probudí, ale ten člověk už je znova zakletej. Takže zase jde, hledá dalšího exorcistu, ten ho osvobodí, tenhle ten člověk zase jde, a je to prostě, se to opakuje. Někdy je to úporný boj, to je pravda. A může se ten člověk, za toho člověka, který umí čarovat, opravdu umí čarovat, bude to rodový, jako jak se může, musí za něj modlit, že jo? Nemůžu se přizpůsobit jeho špatným vlastnostem. Ne. Já musím se za ním modlit. Ano. A do jaký míry můžu být vyslyšená, aby se třeba zobrátil? Určitě. Je to samozřejmě u takových lidí to obrácení, to je záležitost, myslím, velké milosti, protože ty jsou hodně zasekaní, ale jako je potřeba se zatím. Ale to už je potom, když on je opravdu rodově ve službách toho čarodějnictví a toho zaklínání, tak pak když dostane tu milost a obrátí se, tak to už je zázrak, že jo? To je zázrak, ano. A velký zázrak, no. Protože on přestane škodit. Určitě. A oni většinou ty lidi, co se tomu věnujou, nepoznali v životě lásku, žijou bez lásky, jsou bez citu, bez tohle toho a tímhle tím se realizujou. Takže je já se můžu modlit za to, aby on poznal lásku a přesně, vlastně no. Ten... Určitě. Mnozí lidé to vlastně, protože tam začali dělat, protože jim tam něco chybělo v životě. Ano. Je to vlastně seznamu nedostatku. Potřeba platnice, nebo zvědavost, nebo ale jako člověk musí žít ano. V pravdě, protože určitě. Když nežije v pravdě, tak ten čaroděj přesně to tak. Se pravdě, najít může. Pravdě boží a pravdě vůbec. A když udělá číslo, tak... Odpověď už jste, myslím, otevřívali na ulice a... Jo, ano. Vzvátku, já bych se ptal na další otázku, když tak... Dám se kolega. Jste na začátku přednášky mluvil o hudbě a mluvil jste o satanické hudbě, nebo hudbě dává, ten víc nepoužil. Tak jestli to můžete definovat, no, jestli můžete víc nějaký přehled. Jo, takhle, já se tohle nezabývám jaksi detailně. Existuje hudba, která vlastně, jednak texty jsou satanský určitý, ano. Čili někdo dneska už mladý zná anglicky dost, ale prostě většinou ty anglicky jsou prostě satanský texty. A to vlastně jak někdy odpovídá i ta hudba, že prostě... Techno a prostě něco, co člověka vlastně disponuje opačným směrem, než je než to, je to prostě. Byl jeden, já jsem na jedné konferenci byl kněz, jeden francouz, který vlastně to studoval a vlastně ukazoval, jako studoval takové ty megakoncerty, protože prostě opravdu průmysl, že prostě oni prostě to jsou někdy takové podpravové věci, takový, aby z lidí zapákali peníze, ale hlavně, aby je dostali, vlastně, aby je svázali. A on jako nikoho, by se tam nějak nedostal, tak říkal, tak se nechal prostě zaměstnat tam jako nějaký dělník, nějaký, prostě jim stavil pody a něco si, tak se tam prostě nechal asi na tři roky zaměstnat, aby měl přístup k těm zdrojům a to. A jako prostě říkal, no je to promyšlené, je to prostě za účelem svazovat. Samozřejmě internet a tyhle ty věci, je to třeba ty satanské stránky, ze zvědavosti sice, ale některý vlastně můžou být tak, že prostě tam je spojeno to ty lidi, kteří to otevřou, aby prostě byli nějakým způsobem svazováni.
To je, tam, je to vlastně, to je, je to tam napojeno vlastně na nějaké ty čáry nebo tak a kletby a může to být a třeba i takovým je doloženo, že prostě někdo třeba vás prozvoní nebo pošle mail nebo něco, který vlastně má účel, za účel vlastně nastat. To neříkám, abyste hledali každým spamovým mailu prostě nějakou kletbu, ale že se to děje a takhle spíš, když člověk tak hledá řešení a pořád, tak vlastně, aby věděl, že i tohle někdy, někdy že tohle dneska mohou být cesty, jo, tak že tam jde o co jde, tam jde o komunikaci, tam prostě dosáhnout vlastně k tomu člověku, navázat s ním nějaké spojení, předat na poselství, jo, tak na internetu jsou nabízeny šamanské kurzy, oni jsou dost známé, třeba 2000, 1500. To ještě ne. Já jsem nádherný muž, který se vyjadřoval, že Bůh je všude a že Bůh je možné přistupovat různými směry a že nenazvařil se nejvíc, ale neodmítá toho Boha jako takového. Ale že jsou cesty pro každého různé a mě zajímalo, jako co to bude nebezpečí nebo... No, jako se ten dotyčný člověk třeba nebrání tomu, že na zkoušku, tak se nechá požehnat. A tak jako je takový docela smírný, ale jako dostala přestávku zase 17 nebo 16, takže křesťanské rodiny určitě takový a má takové jako názory tohoto charakteru, takže bych ráda slyšela, co to obnáší. Tak to je, jak bude to takový mix, tak jako oni si tam někdy dávají kříž, někteří takový, no, nebo co cokoliv. Prostě je, tady ve tomto skutečně oceníme vlastně čistou víru, ano, a ne nějaký synkretismus, něco prostě to tam, kde oni, někteří lidé, kteří, oni to třeba dělají z malého někdy pochopení, prostě oni jsou citliví nebo nějakým způsobem mají tu schopnost prostě cítit. Nějaký člověk působí zlým, mluví mnoho řečí, než kterou mohou. Taky, to se děje, ano, mluví, to je další projev, mluví ti posedlí, mluví jinou, můžu odpovědět jinou řeč. Ne, to není mít, z toho je pravda, ano. Tohle je pravda, mluví třeba i nějakou současnou řečí, kterou ale normálně neznají. Ta osoba nezná, no. Děkuji. Když jsem na to nadvázal, existuje nějaký záznam, kde hovoril naozaj nějakou smyšlenou rečí, ale nějakou reálnou rečou, kde potom nějaký, někdo, kdo tu reč ovládal, to dokázal identifikovat a dalo se dokázat, že ten daný člověk nemal šancu se nič také nikdy naučit. Tak někdy se dělají ty, nebo někdy se to dělá, že se to za nějakým účelem nahrává, ale zase moc se nedoporučuje tyhle, protože to je vlastně exorcismus, vlastně je založený i na určité diskrétnosti vzhledem k tomu člověku, takže se možná pro nějaký pedagogický účely trošku, ale moc ani ne. Jako, ale tak to se dá i většině, který... Určitě se to jako, to já jsem slyšel někdy, že ten člověk třeba ani neuměl tu řeč a jako, určitě neznal a jako mluvili. Další otázka? Jo, já jsem třeba mluvil na německy, nebo to ta osoba vůbec neznala ten jazyk. No, skoro jsem to mal na mysli, či tam byl prítomný někdo, kdo potvrdil, že naozaj hovorí normálně tým jazykom, nielen, že to vyzerá jako nějaká němčina. Já jsem počul němčinu někdy na RTL a připadá mi to jako němčina, tak dajme tomu, že teraz potvrdím, že hovoril německy, ale já skutečnosti německy nevím, takže... Ne, ale ten člověk mluví, ne že ho slyší, on mluví. No, tak dáme prostě. Já jsem chtěla prosit, jestli byste mohl říct nějaký váš nejkurioznější případ exorcismu. Něco, co jste zažil vyloženě vy, ne že byste se o tom dozvěděl, ale s čím jste se setkal? No, tak jsou, já nevím, zase ono mluvit jako můžu. Jsou, je právě jeden případ, kdy prostě ta, kdy jsme zjistili, že prostě dlouho ta osoba nemohla prostě, nebo nemůže ještě prostě v podstatě
vystát nic svatého, nic společného. A dlouho jsme se modlili, prostě to bylo někdy opravdu na hodině, ten stav na hodiny, že prostě je mimo sebe nebo tak. A nedávno, prostě nějakým rokem, jsme zjistili, že prostě tam mimo jiné teda je asi svázán, když to vůbec nesmírně se to projevovalo, nějaké prostě zednářské zasvěcení, které asi u rodičů nebo otce nebo jako. No prostě to je, a to je velice tvrdošíné a navíc jsou případy, to je jeden z nich, jako vím o více, kdy vlastně ta osoba třeba byla v dětství zneužívána, vlastně rodiče nebo otce nebo tak, a ten zlý vlastně svazuje a nutí tím, že těm věcem, že prostě se jí představuje pravděpodobně pod podobou teda a proto pochybuju, že by to byl vlastně třeba ta zavržený jeden z rodičů, nebo také, to je jedna z teorií, že by vlastně ten zlý ho z pekla nějak týral, vytahoval to, ale spíše to, že se ukazuje jí pod tou, protože ví, že jako jí může tím svazovat, že se tím panickým a hrozným strachem, který svazuje a on pak, ta osoba pak vlastně dělá za tím, co ten zlý chce, protože se ho, že se hrozně bojí. Ale prostě hodně svázání, jo. A prostě tam, když nádeš ten zlý naléhá, tak tam prostě můžete se modlit, nebo můžete vyzývat, aby se zřekla právě, jak jsem říkal, toho zasvěcení Luciferovi a takové, že mi znamená to. Ne, to přesto nejde vlád. A jsou tam samozřejmě doprovodné projevy tělesné, prostě takové vyšelky, ty zvracení a tyhle věci, snahy o vlastně sebevraždu, nikdy se nepovedou a tak dále. Pak třeba už jako i přes děti to zkouší, když je to třeba matka, tak to zkouší prostě přes nějaké zdraví děti, přes zdraví dětí. Děti mají třeba vysoké horečky, lékaři mají, jsou zdraví, děti víc není, vyšetřující není, ano, a tak dále. 3-40 třeba, nebo tak. A za chvíli je to dobrý, za půl dne. Jste řekl, že jsou to sebevraždy, která se jako nedokončí. A to je za jakým účelem? Co se nedo... Ty se to vraždí, že jako... Ano. Neuskuteční se jako úplně do finální podoby. A to je jako, že chce toho člověka trápit? Vložilo k tomu? No, ano. Imponuje, demonstruje svoji moc. No, ale jako Bůh tam dá prostě hranice. Děkuji. Já bych dal prostor dvěma posledním otázkám. Máte ještě někdo nějaký dotaz, ideálně někdo, kdo se ještě třeba neptal? Tak ještě nějaký dotaz, ty poslední lidi, které si můžou normálně jako žít normální život, že třeba jsou stejně v pohodě a pak to na ně třeba je, nebo... Ano, to je otázka zajímavá. Je to různé, jako normální život dnes nemůžou úplně. No už jako trápí je to, jo? Je to, zasahuje to dost hodně rušivě do života. Někde víc, někde méně, ale jako spíš víc. Někde to paralyzuje život teda hodně, že vlastně ty lidé nejsou třeba schopni po výkonu zaměstnání pracovat, ano. Když jsou třeba doma, tak třeba s dětma, s rodinou, tak třeba, jsou, třeba na ně padne taková malátnost, nemůžou prostě pracovat. Což je, co je zajímavé, že prostě tohle to pak pořád nutí, aby třeba šli za nějakou ezoterickou léčitelku nebo nějakou vědmou nebo čarodějkou, aby jim dali nějaký čaj čarovaný nebo pilulky a tablety a prostě najednou můžou fungovat. A tím oni drží však. To je bohužel... No a někdy jsou i takové pak věci, čili často, když si vyhrazení třeba z důvodu nějaké fyzické nezpůsobilosti, často nějak třeba i přijde nějaká nehybnost, bolesti a takové věci. No a pak třeba i nějaký, někdy to může sednout i na nějakou, třeba i na prostě, že postihne nějak třeba finanční situaci rodinu, můžeme třeba střetnout.
Děkujeme a potom teďka poslední otázka a budeme končit. Tak jestli ještě někdo má poslední, nikomu se to nechce. Myslím, že končíme. Za vaši přednášku, za diskuzi, vám díky za účast všem a těšíme se teda všichni se příští bude na shledanou a říkám, buďte naši příznivci na stránkách, naši na Facebooku a všude jde. Prosím tě, Pane Ježíši, svou vítěznou mocí, chraň tyto bratry a sestry, všechno, co patří k jejich životu a učiní z nich posly svého světla, své radosti a pokoje. Chraň jejich kroky, jejich každé životní počínání, jejich rodiny, jejich majetek, jejich duševní schopnosti a jejich duchovní život a cestu před všemi útoky nepřítele. Rozvaž všechno, co svou mocí všechno, co je dosud nějak utiskováno, rozvíjej v nich všechno, co jsi do nich vložil skrze své evangelium a působ v nich stále s omilostí ke svatosti. Na přímluvu Panny Marie, Matky Boží, neposkvrněné svatého Josefa, všech vašich svatých patronů, vám žehná všemohoucí Bůh Otec, Syn i Duch Svatý. Amen.